Takže já si myslím, že je to snad vyřešené, že už máme za sebou opravdu opravdu. Mm-hmm. Opravdovou opravu. Bylo to skutečně v tom bitrateu, který jsme tedy napravili, dali zpátky do pořádku a teďka by to nemělo dělat problémy. Takže zpátky k meritu věci. Máme zde pro vás připravenou takovou záležitost. Chtěli bychom zahrát totiž hru na PlayStationu 3. Takže vlastně taky taková nostalgická událost, protože PlayStation 3 už vlastně patří mezi takové dědečky. A chtěli bychom zahrát hru, která je kompatibilní s touto knížkou Wonderbook. Ano, Wonderbook, přátelé, je neuvěřitelná hračka pro všechny kutily. Vůbec nevím, jak se nám to podaří teďka propojit, protože to studijku je takové trošičku na spadnutí. Já bych začal ale tak symbolicky něčím, co je docela podstatné a důležité. Já bych ti, Barunko, sláskou připil. Můžu ti sláskou připít? Tak my sláskou, tak já ti sláskou připí. Na nic, neslavím nic, jo, nemám narozeniny. Já bych připil na to, že jsme se po docela dlouhé době jako setkali ve zdraví. Já si pěkné. Myslím, že to je asi to nejhlavnější, nejzásadnější. To máš pravdu. Takže na tvoje zdravíčko. A na tvoje. A na vaše. Na vaše taky. A na to, ať se tady úplně nestrapníme během tady tohoto streamu. Což možná půjde těžko. Omlouváme se za všechny pukance způsobené dotyky na naše mikrofony. Prostě berte to tak, že to tak je, a neberte to jinak, jo? Prostě bohužel zatím to vybavení toho mého domácího studia je takové. A jiné jen tak nebude. Lámo, nazdar. Ahoj, tak. Lámo. Plyveš tady, taky? Cože? Jsi plive, když je láma. No, lama s jedním A, fluše jak diva. Ale se třema nevíme, ale to je pravda. Se třemi možná fluše o to víc, anebo o to míň. Aha. Otázka. Ale lamy jsou extrémně vtipné bytosti. Takže, hele, přepneme se do našeho tady... zdravíčko všem, taky přeji všem zdravíčko. Přepneme se tady... Ahoj. do PlayStation 3. A já, přátelé, my jsme tam dali ten disk. Jaký disk? No ten disk toho Wonderbooku. Já se zvednu? Prosím tě, já se přes tebe nedostanu, protože máme tak malý prostor. Přesně tak, lámy jsou vtipné, no úplně nejvíc vtipné. Já vám totiž řeknu takovou věc, jo. Já jsem, děkuji moc krát. Já jsem totiž před časem, že jo, tady ve studiu si pověsil green screen a krásně jsem si ho nastavil, že za mnou nebylo pozadí vidět. Teďka ho vidět prostě budete, jo. A nějakou dobu ho prostě vidět budete. Prostě se s tím smyslte, že jsem prostě youtuber malinkého rozměru, youtuber, který má prostě a twitcher, který má prostě malinkatý rozsah. A dosah. Prostě mě skoro nikdo nezná. Ale za to taky trošku můžete vy, že jo? Protože, že jo? No strapní, když jako, se o něčem nerozkřikne, že jo? Když se o něčem nemluví, no tak prostě, jo? A i pomluva není špatná reklama, jsem chtěl říct. Přesně tak, lamy jsou vtipné, to už jsem četl. Ale lamy málo křičí, jsi chtěl říct. Lamy málo křičí. Hm. Tak, ale tady dívejte, co tady mám za hru. Last of Us, přátelé. No tak to jsem už dohrál. Film, ne? No film bude vycházet, nebo už je venku? Už je film venku, nebo bude vycházet teprve? Viděla jsem nějaké takové ty střihy vedle sebe hry a filmu, že jsou tam dost hodně podobné scény, že se pak drží. Ale což je jenom dobře, protože... No jasně, drží se toho, co tam původně bylo, že? Já jsem vlastně ten Last of Us vlastně letos, ale dohrál jsem ho nedávno a rozehrál jsem dohrál jsem i DLCčko a dvojku jsem rozehrál. Ale z té dvojky mám docela staženou prdílku. První díl, a to je seriál, první pozor, díl ze seriálu. Jsme trapní. To je seriál, no tak ty jsi trapná, já nejsem trapný. Já jsem to věděl samozřejmě. Pardon, já jsem trapná, jsem on tě to nechal, věděl. Jsem tě nechal, že? Nechal mě si to sežrat. Please connect the PlayStation bratr. Movie Motion Controller. A proč mám pocit, že ho tam máme? A? Hele, pozor. Aha. Co, bliká? Co? Jo, hele, chytl si to. Ho, svítí, čeština! To je česky! No tak to čumím. Český radost. Když jsem má dítě, tak když něco bylo česky, to bylo úplně neuvěřitelné. No teď to bylo největší zázrak, že jo? Ale teďka vůbec nevím, jestli to uslyšíme. A jestli to uslyšíte vy? To napínáme. Jestli vy taky uslyšíte, co my máme slyšet. Teď je otázka, jestli to na nás už nemluví. A? Ono by to na nás možná mělo mluvit. Vypadá, že to mluví.
A já teďka přemýšlím, jaký věcí se tam to zjistí. Aha. Jo, počkat lidi. A já možná vím. Vydržte, vydržte chvilku, vydržte. Protože to je všechno jenom proto, aby vás udržel v napětí, on ví, co dělá. Napětí. On naprosto ví, co dělá. Hele, prostě ten člověk je úžasný v tom. Prostě umí vyvolat napětí. Já vyvolávám napětí. Tam, tam, tam. Ale! Oh. Jejda, Jiříku! Ahoj, Jiříku! Děkujeme moc krát. Vy slyšíte ten zvuk, že jo? No my to neslyšíme, protože já to musím udělat jinak, ale já to udělám jinak, já to udělám rovnou. Nebo nám můžu psát, co říkají. No, ne, to nám hlavně nepište, co říkají, abych to udělal nějak důstojně. Ano, ono to mluví, tak počkejte, já to tady přepnu. Zdravíme do Prahy. Zdravíme do Prahy. Jsme moc vděční, že máme odběratele, protože přesně jak říkám, není negativní reklama a není špačka nebýt flaška, jo? To jsou prostě nejzásadnější informace, které byste měli vědět. Tak, teďka my tu hru bychom měli začít slyšet. A, výborně, slyšíme. Řve ti to, nebo jsi v pohodě? Ne, dobré. Dobré, mě to trošku zvalo. Tak, tím pádem stiskneme nastavení stisknutím, takže toto. Vítá vás Wonderbook, zvláštní kniha, která dokáže příběhy oživit přímo u vás v místnosti a jejich kouzelných schopností si užije celá vaše rodina. Celá naše rodina! Chcete-li si vychutnat zábavu s touto knihou, budete potřebovat tři věci. Wonderbook, kameru PlayStation Eye a pohybový ovladač PlayStation Move. Máme, všechno máme! My si to podívejme chceme se užít. Teď podrobněji na pohybový ovladač PlayStation Podívejme, Move. Podívejme. Možná jste dobře obeznámeni s akčními tlačítky v jeho horní části. Tady, ano, to čtvrček, je tlačítko PS a velké tlačítko uprostřed je tlačítko Move. Move. Na spodní straně je tlačítko T a po stranách tlačítka Start a Select. Start a Select, výborně. Hru můžete kdykoliv skalibrovat, pokud stisknete tlačítko Select a dále budete postupovat dle instrukcí na obrazovce. Dobře. To je složité nějaké. Ještě než začnete, pomohu vám vše správně nastavit. Chcete-li pokračovat, stiskněte tlačítko Move na svém pohybovém ovladači. Nevím. Pozor, pokračujte. Víš, že to nevím. A, cink. Chcete-li si maximálně užít zábavu s knihou Wonderbook, potřebujeme zřetelně vidět vaši tvář a vaši knihu Wonderbook v televizi. Kamera vůbec jako jediné, nefičí. Co musíte udělat, je namířit kameru PlayStation Eye dolů co směrem na vás a knihu Wonderbook. Zatím se nám všechno daří, dámy a pánové. To je ta kamerka... Dobré. Stiskněte tlačítko Move a já vám ukážu, jak na to. No, ale ta kamerka teda docela hodně blbne. Jo, přátelé, toto se mi nechce líbit. Dáme takový záblesk, ano, že? Záblesk naděje. Dneska nám všechno přeje, dámy a pánové. I třeba to, že já na to... A teď. Abychom zajistili, že budete dobře vidět, je třeba kameru PlayStation Eye nastavit na širokoúhlý pohled. Toho docílíte tak, že objektiv kamery otočíte na modrý indikátor nastavení zorného úhlu objektivu. To se nastavil, ale ta kamera je v řiti. Takový návod tady není, ale... Ta kamera fakt blbne. A jakože docela jako fatálním způsobem. No tak taky je možno, že si to nezahrajem, že jo? Já vás potřebuji. A tak můžeme hrát ještě jiné věci samozřejmě, jo? To... To jako jo... Víte, to je právě ta výhoda, nevýhoda těch prostě starých herních věcí, no. To prostě chvilku funguje, chvilku nefunguje. Jo, to se může stát. A já si myslím, že by to možná nebylo špatné vyzkoušet staré dobré pravidlo. Prostě restartovat. Vyprout, zapnout, myslím, ne stream samozřejmě. Já ti myslím, vyprout, zapnout. Ale, dívejte, já jsem to přišel. Nesmí být totiž dvě nabíjecí věci v sobě. Dobré, všechno je vyřešené. Já vám říkám, že já prostě jsem starý retohráč, já jsem starý, ty mogo kutí, jo. Restartovat funguje. Minimálně vyzkoušet dít při procesu restartování. Hele, vidí to, výborně, vidí to. Tak,
A můžeme jít dál. Tak ne. Ne, ty přesko, dej přehrát znovu možná, trojúhelníček. Abychom zajistili, že budete dobře vidět, je třeba kameru PlayStation. To jsem udělal. Aby nedocházelo k problémům při zobrazení vás či knihy Wonderbook, měla by být celá místnost dobře a rovnoměrně osvětlena. Nejlepšího výsledku dosáhnete, pokud rozsvítíte všechna světla v místnosti. Všechno máme vysvětlené. Nyní se posaďte na zem v takové vzdálenosti od kamery PlayStation Eye, abyste svou tvář viděli na obrazovce. Ty svou tvář vidíš. Uchopte pohybový ovladač a naměřte jej na objektiv kamery tak, aby byl dobře vidět na obrazovce. Držte pohybový ovladač skutečně v klidu a stiskněte tlačítko Move. Aby byl dobře na obrazovce. Takhle, ne? Ale a zase to nemusí držet furt takhle blbě. Aha, je takhle, tak počkej, tak stačí, ne? No, třeba. Tam je říct, jasné, je to tam, výborně. Kalibrace dokončená. Jasně, kdykoliv to pokračujte můžeme stiskem, změnit. Jdeme. Nakonec umístěte knihu Wonderbook před sebe na zem. Mějte na paměti, že musí být zavřena a přední stranou směřovat nahoru. Jasné. Pokud na obrazovce nevidíte sebe či Wonderbook, zkuste se posunout trochu dozadu. Až budete hotovi, stiskněte tlačítko. Tak teď se vidím mnohem lépe, teď tady vzadu. No právě, že to mají. Dobré, to nevadí. Takže, hele, zážitek nám to neskazí. Doufejme. Aha, jo, už to vidím. Vše je připraveno a můžete směle začít. Nyní nechte vše tak, jak je, a stiskem tlačítka Move odstartujte své zápisy s knihou Wonderbook. Máme se skvěle, hele, dlouho jsem tu nebyl, protože jsem měl technické problémy s počítačem. Musel jsem ho dát do pořádku, zainvestovat docela nemalé peníze, aby se mi to rozjelo. A teďka už je všechno snad doufáme v pořádku, zdárně, zároveň jsem musel dát do pořádku sám sebe, to naštěstí nestalo tolik peněz jako ten počítač. A jsem také už v pořádku a jsem zde se sestřičkou, abychom vám ukázali, jak se kouzlí, přátelé. Ano. Pokračujte s tiskem tlačítka Move. Já se nedívám vůbec, co mi to říká. Hele, dívej, atmoška. To je kouz... Dej novou hru, protože já se... Co to asi, je? Asi jsem to zkoušel někdy. Ty smrade. Ano, to vidíš to? Vidíš to? Ne, to dívej, ty se hýbeš? Vidíš? Aha, už máš myšku. Jo, no, tak to máš říct hned, ne, že s tím nějak... Chcete hru spojit se svým stávajícím účtem na port... Ne. Pottermore? To je taková ta stránka, kde si můžeš třeba vytvořit... si vytvořit účet a pak třeba zjistit, jako máš kolej a tak dále. Pokud nemáš takovou stránku, nemám. Tak je lepší dát ne. Tak dej ne. A jak to, že to víš? No, v té hře nevím, ale znám Pottermore, víš? Vyber si tu hulu. Tak počkej, ticho, jo? Co teda byla z dalšího srdce, 13 na půl palce, celkem ohebná. Jo, tak další srdce zní hustě, pojďme dále. Eben a pero ptáka Fénixe. 12 měl bys palců zaslabit, tuha. Říkej nám, ať zaslabíš ještě zvuk hry. Dobře, no tak to stačí říct, že jo? Víte, co to znamená? Tak počkejte vteřinku, zeslabím zvuk hry. Vydržte mi vteřinu. To tady přeťukám, přeťapkám. Zeslab hru. Tady to vidím, tak. Hele, dám to na polovic, uvidíme, jak to bude fungovat a dám si to sem. Do tohoto okna, aby kdyby cokoliv se vám nezdálo, tak abych to mohl řešit hned, přesně tak. To nevím, proč se mi takhle objevilo, tak já tady přepnu zase zpátky, ať to vidíme hezky velké. Ale. Tak. Paráda, tedy to krásný, výborně, tak super. To jsme rádi, že jsme... Boban nám radí, to je skvělé. Hele, když má člověk Bobana... Tak má všechno, co potřebuje. Eben a Pero, nejlepší tak... je Boban po ránu. Raný Boban po kávě člověku, je ideální. Člověku zlepší náladu. Topol a žiní jednorožce, 10,5 palce, elastická. Elastická? Já vezmu... No, je to trošku... A já si vezmu dračí srdce. Ohebné dračí srdce, jo. Vidíš to? Už to má jiný cover, vidíš to? Dívej, jakou mám hůlku, ne? Vidíš to? Já jsem úplně čaroděj teď. To je husté. Kolej, teďka si vybereš kolej. Zdravím taky, Britárne, čus. Mám problém s tričkem. Rád jsem poradil sám, vím, že je zpětná vazba. Je velmi důležitá zpětná vazba, velmi.
Já se zatím, když jsem si kdykoliv dělala test, teda, zjistila jsem Havara Spar. Já jsem vždycky si podle filmů samozřejmě a knížek přála, aby nebyl vír jako Harry Potter, ale nicméně já se k němu asi taky přikládám k tomu Havara Sparu už dneska. Dnešního uhlu pohledu vím, že to není urážlivé být jinou kolejí, než nebyl vírem, takže já jsem hrdý Havara Spar. Dobře, buď Havara Spar. Včera jsme zrovna viděli Harry Potter. Jinak já nejsem počer, jo, ono to tak vypadá. Já mám to tričko z Army Shopu. Úplně bezdůvodně, nejsem policajt, nic takového, takže jenom protože mi tam zdravili, ale víš. Ale tak mohla si říct, jo, že jo, ne, jsem. Jsem asi tady na kontrole. Hele. Tak se tam, připrav se, musíš jít dolů obličejem. Tak. A nech se vyfotit s tím. A stisk move, ano. Počkej, dovnitř, do toho. Ano, jo. A move ještě dej. Zmačky move. Jedna. Už to je? Ano, mám doma policejní šťáru. Jo, je to tam, dobré. Výborně. Jste se svou kouzelnickou fotografií spokojeni. Jasně, jo, aha, jsme... ona se hýbe, dívej, to jsem nevěděla, že se hýbe. To je husté, to počkej, totiž... opakovat, to je... ne, já chci znova, to je taková, jo, ta fotografie z Harryho Pottera, já chci úplně jinou. Počkej, já si dám tady tu myšku k sobě, tady můžeš hrát. No, a tady můžu řešit. Já myslím, že mám to... Michal domácí vězení a dozor... ne, to nemám, to jsou... Ne, pozor, já jsem přísné PČR, já jsem tady na domácí lice a zatím neprochází, takže uvidíme, jestli ho neodvedu v poutech na konci tohoto pořadu. Hlavně bacha lidi, dávejte si pozor, aby vaše komentáře nebyly vtipnější a zábavnější než celý tento pořad, jo? Jeda, co tady dělat? Tam... Taky nějaké, co mám udělat, ale? Je tam Evermedia, Peltry. Já to trošičku... Aha, ještě to nezačalo. Se mi zdá, že... To nehrozí, no, to na nás hodí. Já teď to mám, dívej. Dobré. Tak počkej a teď... Já doufám, že nemáte... Že to není moc tmavé, snad ne. Takže já to přijímám. Ne, vypadá to, že to není zase tak moc tmavé, je to dobré. Jsem já. Je to dobré, naopak je to super. Nevím, jestli ta hra to mě nepotřebuje. Neblázní strana ti přitáhne lidi, no však jasné. To je pravda. Ahoj. Dobře víte, že studentům Bradavic je přístup do oddělení s omezeným přístupem. Pardon, já jsem ale policie České... Jo. Máte štěstí, že já jsem profesor. Já jsem policie České republiky, tatínek. Přátel mi volá táta, Barčo, hrej, jo? Já jdu zjistit, co táta potřebuje. Je celá zaprášená. Já mám hrát sama, co mám s nima tady? No čti si, co po tobě chtějí. A teď kolem tebe jenom proběhnu, takhle. Mám asi nějaký problém. Aha. Jaký? Máš asi problém? No ty majky. A teď mám něco dělat, že? A samozřejmě nevím co. A on se to děje samo. Tento student jsme něco má povoleno zapůjčit si exemplář lexikonu kouzel s oddělení s omezeným přístupem. No pozor, to určitě to policejní tričko, no jasně, jasně. Jak se vám pro pána podařilo sehnat povolení? To tričko, dívej! Ach, to je Havara Spar, co? Předpokládám, že víte, co děláte. Samozřejmě. Tak tedy, tak podíváme pojďte. Se na to. Setřete prach z obálky. To je ono, jen tak dál. Tehle? Aha, hustě, dobře. Tady máme husté efekty, pozor. Není tohle? Ano, je to lexikon kouzel od Mirandy Jestřábové. Zdá se mi, tohle není běžná učebnice kouzlení, je velmi stará. Ovšem, povolení jste dostali. Tak tedy, Miranda Jestřábová... No, hrozně kecá, já vám ráda odpovím, jo. ...magie ve starých učebnicích kouzel může být poněkud... No, jste... Ano, já jsem sestra od Sedloňka a... Na tričko nějak speciálně hrdá nejsem, ale přijde mi vtipné, že mám zvolen na sobě, tak ho můžu využít tady v situaci. Ne, kně si ho, ne, že sundám, ale vůbec nevím teďka, co říkám, ale jmenuji se Bára, jenom kdybyste nevěděli. Barbora respektive. A jsem jeho ségra, on odešel a nechal mě tady úplně na pospas, jo. A teď nevím, co říkal, víte někdo, co říkal on? Zatímco já mluvím s váma. A jste mám to vřít, ne? Oh, já jsem dobrá, úplně mistr dedukce, dívejte. Jste připraveni začít? Rebarbora, ano. Že je to jsem já. V dobrém stavu.
Tak tedy, lexikon jako je... Bárča neuráží, říkej mi jakkoliv. Ano, ne. Jo, barometr. A nebo bara, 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 bere, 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 jsem taky zvyklá. Ne, pardon, nepovídám, jedem, kouzlíme. Nevím, co mi dělat, ale... To ti právě říkal předtím. Chcete něco v knize přečíst, použijte tlačítko A, vymačkáte tlačítko Move. Už mi to řekni, promiň. Když si chcete něco v knize Peťa Houska ti to řekne. Použijte tlačítko T. Je to spoušť na pohybovém ovladači PlayStation Move. Tohle. Držíte si hůlku. 52 vzduch. Ukažte knihu tak, aby její konec mířil na stránku. Tak dobře, teď stiskněte tlačítko T. Teď mi ukážete, jak umíte s hůlkou. Ukáž, jak to umíš s hůlkou. Ano. To jo, ty jsi strašně blízko. Cože? Je připravená. Jsem pe... to je ono. Velmi dobře, švihejte dál. Švihej. Pojď švihej, ať to mrzká. Jenom takhle. Podobně. Jsem kouzelník. Já jsem se rozehřál, rozumíš? Ty nemáš... Jo, slyšíš? Slyším dobře. Vyzkoušejte si to. A co mám... Ty to je fakt Peťa Houska, ne? Teď je držte. Aha. To je ono, teď je držte. Zdá se, že vaše mám tu follow od Chytil 1999. Počkej, to bude... Děkuji moc za follow, mám z toho radost. Jestli to není... Někdo do něco pustil? Kdyby to náhodou Martin Chytil, tak ho zdravím. Kdyby to náhodou byl on. Asi není, tak ho zdravím i tak, samozřejmě. To nebyla žádná diskriminace, žádný Chytilů. Chytilové jsou super. Ty neposlouchaj, co ti říkají. Sakra. Která by začínající čarodějce, jakou jsem tehdy byla, postupala... Děkoval, děkoval, Jiříkovi jsem děkoval. Díky. Úplně do toho kecáš taky. Ty to zesilím. Slyšíš to? ...návodům ve starých učebnicích, jaké nám rozdávali ve škole. Mm-hmm. Doma jsem pak byla vydána na milost svým starším sestrám a jejich zlomyslným pokusům podstrčit mi nesprávnou zaklínací formuli pro každé kouzlo, které jsem zkoušela. Poděděné hábity jsou jen nepříjemné. Poděděná kouzla mohou být nebezpečná. Když jsem vyrostla, zjistila jsem, že pomůcka, po které jsem tak toužila, jednoduše neexistuje. Tak jsem stvořila knihu, kterou nyní držíte v rukou. Lexikon kouzel. Oh. Nemohlo se mi dostat většího zadosti učinění, než že tato jednoduchá učebnice se používá ve školách kouzel po celém světě. Byla přeložena do 72 jazyků, včetně mudrovštiny a jezerštiny. Také jsem speciálně pro mé drahé sestřičky připravila několik zvláštních vydání, které však bohužel obsahovaly pár tiskových chyb vedoucích k poměrně komickým nehodám. Nyní už i Romilde ocásek zmizel, takže jsme všechny zase kamarádkami. Lexikon kouzel vám nabízí celý repertoár základních a mírně pokročilých kouzel, která obohacují, chrání či dokonce zachraňují životy. Nakonec každé kapitoly jsem zařadila veršovaný hlavolam. To výborně. Krátkou báseň se skrytým poselstvím, týkající se vlastností a zvyklostí, jaké jsou nezbytné pro opravdu skvělé čarodějky a kouzelníky. No výborně. Každý veršovaný hlavolam vypráví příběh čarodějky nebo kouzelníka, jímž příslušná vlastnost chyběla a proto za to zaplatila. Dobře. Jména byla pozměněna kvůli ochraně skutečných nešťastníků. Než my, ale... Uvíte, až zvládnete že? Každičké kouzlo z této učebnice. Bez tak. Ty nebyš se sem říkala, že? Ne, já jsem slyšel jenom Alenu. Víš se zvlášť, dvě, tvoje hodinky tam nejsou vidět. Dej to na knížku, ty hodinky. A zmizí jenom hodinky. O, tak naši to je psycho, dívejte se. Se do kapitoly cože? To je zvláštní. Teď však budeme pokračovat. A dívej, černá barva. Černá barva prostě nejde. To je prostě těžký ignor. Teda to se mi líbí, jak ta hulka má svůj stín. A, to je dobré. Hůlkou jej zvedněte nahoru z knihy. Slyšíš? A můžeme si přečíst, jaká kouzla má. Ten text. Ten text máš zvednout. Můžete pokračovat v testování své hůlky. A máš to zvednout hůlkou. Pač! No, pač! Jak jsi to udělala? Jsem dobrá. Při čtení lexikonu kouzel můžete pomocí své hůlky přemisťovat slova tam a zpět.
teď to zkuste. Namiřte svoji hůlku na slova v horní části obrazovky. Pak podržte tlačítko T. Hned odpovím. Deprese ne, v žádném případě, já jsem byl pouze nemocen. Jakmile se objevilo nějaký kus volna, tak klasicky moje tělo reaguje tím způsobem, že prostě se... A vymačkáte tlačítko Move. Vždycky, když si chcete něco v knize přečíst, použijte tlačítko T. Je to spoustí na pohybovém ovladači PlayStation Move. Tak prostě normálně odpadnu, no a já jsem odpadl, takže jsem měl normálně průdušky úplně ve špatném stavu. Dokonce jsem zažil stavy, jaké znají jenom ti, kteří mají tuberkulózu. Bylo to hodně zajímavé. Hra. A víš, co máš dělat? Ne, protože jsem to v této neslyšela. Kapitole se naučíme 4 kouzla, která jsou ideální pro rozvoj vaší schopnosti pracovat s hulkou. Ta kapitola 1, musíš jednu zmáčknout nějak. Ne? Jo, už jsem v pohodě, že to pohodička. Ach, vy mačkáte tlačítko mu. A musím mačkat tečko. Já to zmačkám, ale celou dobu. A to je tečko? Je to spoušť na pohybovém ovladači PlayStation Move. Jsem to zničil. Počkej, jo, já jsem rád, že jsem zdrav. Jde se s tím něco dělat? Já si čaruju. A co s tím? Tak to tam nechej, pust. No proč nepůjdeš tu kapitolu? Hra pro 7 leté, no. Tak tu, já jsem se dostal dál. Jak jsi to udělal? Ty jsi poslouchal, já neposlouchám. Já poslouchám tebe. Musíš s tím... Ach, vy mačkáte tlačítko Move. Vždycky, když si chcete něco v knize přečíst, použijte tlačítko T. Je to spoušť na pohybovém ovladači PlayStation Move. No, to je vždycky si chcete něco přečíst. Někdy dojdeš do Brna s Ondrou Malým k Pilgerovi na stream? No tak pokud to říká Ondra Malý, tak je to asi pravda. Ale... nevím o tom. Dívej, tak to počkej. Přece ty víš, co máš dělat? Ne. Ale přece... neříkej, že... Jsi ten hráč tady, ty to musíš vědět. Ach, vymačkáte tlačítko Move. To jsme poslouchali už párkrát. Použijte tlačítko T. Je to spoušť na pohybovém ovladači PlayStation Move. A co jako? Víte někdo, jak se to hraje? Mi neříkej. Něco chceš přečíst? Ale to musí být jednoduché přijít, to není možné. Tak jako... Ach, vy mačkáte tlačítko Move. Vždycky, když si chcete něco v knize přečíst, použijte tlačítko T. A to není T, Tčko bude něco jiného. To je T. Je to určitě T? Ano, on to říkal, tady je T, dívej. Jo, je tam T. Tak si hráč ty nebo já? No ty. No ty si právě. No tak pokračuj, no tak je to pro 7leté, tak... Když značím tebe, třeba to pomůže. To je ono, pomocí hůlky můžete přeskakovat před nebo se vracet zpátky. Znovu namiřte hůlkou a vraťte se zpět tak, že posunete slova doprava. Jo, aha, doleva doprava to posouváš. Skvělá práce s hůlkou, když podržíte tlačítko. Kam se hrabe na sebe, no jasné. Můžete také čtení kdykoliv přerušit. V této kapitole se naučíme 4 kouzla. Já nevím, co říkal zas. Co to vrátí zpátky do té knihy? Aha. Co? To bychom měli. Vidíte tam ve spodní. No to je dobré. Váš lexikon se nemůže dočkat. Výborně. Saving. To znamená, že na této stránce jsme už se vším hotovi. Až budete připraveni... Divné, že máme zhůru nohama, že? O, my ho máme zhůru nohama? Ne, mě by to zajímalo. Funguje to, dívej! Teď ho čteme směrem k sobě. Dobře. Jsem chtěla vyzkoušet. To bylo chytré docela. Jo. Bylo mi vůbec nenapadlo zkoušet takovéhle věci. A je to fakt dobré. No, to mě právě baví. Husté. Tak, co máme dělat? A to se vzdaluje a oddaluje podle potřeby, dívej. A
to tam napsané, když se přiblížíš? Tak to už jsme hodně daleko. Jo, jde? Fakt v této kapitole se naučíte 4 kouzla, která jsou ideálně pro... Fakt, jste... pěkně, ceníme si. Tak, tak jo. Tomu dáváme velký like. A vy můžete dát like nám a samozřejmě odběr. Za každý odběr my dáváme like. Co mám dělat? Do té kapitoly, no, do té kapitoly jdi. Ne, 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 jenom drž na té kapitole. No? Je tady, jo? No. A dívej, on to nějak reaguje, to nedrž nic? Dívej, takhle. Ne, pust všechno. No, a seš tam. Ne? Teď mi ukážete, no, výborně. Jak to umíte s hůlkou. Chci vidět, jak umíte mávnout zápěstím. Připraveni? A chcete si znovu vyzkoušet hůlku. Teď to je ono. Velmi dobře. Počkej, to jsme předtím. Tak možná musíš otočit knihu, ne? Aha. Tento lexikon se nečte jako mudlí. Chcete-li si v knize číst, ukažte hůlkou na zářící slova na stránce. Pak jen stiskněte tlačítko T. My jsme VR-ko dostali s bráchou právě od sestřičky Barunky na Vánoce. Uvolněte ta slova, ať si je můžete přečíst. Nadnášecí kouzlo je jedno z prvních, které se každá mladá čarodějka nebo kouzelník naučí. Ty si to neukázal nic s VR-kem nikdy? Ne. Nechat věci létat pouhým mávnutím hůlky. To je hrozná sranda. Je, ale já bych neviděl komentáře. Testem vašich magických schopností, schopnosti ovládat hůlku a především... trpělivosti. To věřím. Aha. Jo, hlava se z toho umí točit, to je pravda. U každého kouzla se nejprve seznámíte s jeho popisem, který připravila Miranda Jestřábová. Ovšem, Miranda Jestřábová. No, Miranda je skvělá baba. Se toho dá zjistit ještě víc. Miranda Jestřábová do své knihy přidala kouzelnický příběh o nadnášecím kouzle. Bude zase příběh. Můžete jej vytáhnout pomocí své hůlky, nebo prostě otočit stránku, pokud se nemůžete dočkat, až... Chceme se střídat? No, vem si to. Pojďme se střídat. Akorát si havra spár, promiň. Je to na vás. To nevadí. Chcete si příběh přečíst teď nebo jindy? Vyberte hůlkou, ukažte na jednu ze záložek, podržte tlačítko. Jako se střídat, jsme tady spolu. To je ono. Teď držte tlačítko stisknuté a vytáhněte záložku doleva. Už se nemůžete dočkat, až vyzkoušíte kouzlo, co? Přesně, já jsem s tím měl taky problém, ale potom jsou hry, ve kterých to mi ten mozek jako takhle to netrpí. Čas, abyste si sami vyzkoušeli. Já jsem to četla. Myslím, že jste připraveni a můžete se pustit do výuky, jak kouzlo používat. Připravte si hůlku. Jeden z obrázků v knize se tak trochu vypnul kontrole. Podle mě jsme teďka... To něco má být? Krmi tohohle? Jo, tohle! Tak to musíš na tu... na něco... něco s tím. To po 7 letech, no. Nadnášecí kouzlo. S tímto kouzlem může čarodějka nebo kouzelník nechat věci létat pouhým mávnutím hůlky. Kouzlo je skvělým testem vašich magických schopností, schopnosti ovládat hůlku a především trpělivosti. Tak tady je máte. U každého kouzla se nejprve seznámíte s jeho popisem, který připravila Miranda Jestřábová. Ta hra zatím přesně Nevím, co mám dělat. Ne, to mi nic neříká, takže tím pádem... To je takhle se kouzlí, no to se právě musím Wingardium Leviosa, ne? To se právě nejde musím naučit. Teprve. Oh! Wingardium Leviosa! Počkej, jestli to řekla, že jsi to odemkla, nebo co? On to má mikrofon. ...nášecího kouzla zní Wingardium Leviosa. Především slabiku Gar vyslovte zřetelně a dlouze. Proneste zaklínací formuly zřetelně a nahlas. To řekni. 3, 2, 1. Wingardium Leviosa. Výtečně, správná výslovnost. To je husté.
A už to umíme. Zaklínání už známe. Je čas na mávnutí. Ne, to je super, Lego Harry Potter. To mě bavilo. Akorát já neznám jiné ty Lego hry, tak možná, že proto, ale mě ten Lego Harry Potter hrozně bavil. A tam taky rád. Ruku s hůlkou uvolněte a proveďte hezky plynulý tah zakončený švihem. To je ono. Kouzlo sepnete tak, že obtáhnete tvar jeho symbolu, přičemž budete držet tlačítko Move nahoře na ovladač. Držte stisknuté tlačítko Move, obtáhněte tvar symbolu a pak tlačítko uvolněte. To je ono. Vidíte ten symbol v rohu? Pěkně. To znamená, že máte připravené kouzlo. Nyní nemusíte mačkat tlačítko Move ani znovu načrtávat symbol. Toto kouzlo můžete používat, dokud nepřipravíte jiné. S nadnášecím kouzlem na hůlce namiřte na předmět. Pak podržte stisknuté tlačítko T a začněte jej nadnášet. To je to správné kouzlo. Nyní stačí namířit a stisknout tlačítko T. A tady jsou ty předměty. Pustíme se do toho. Zkuste zvednout tu nádobu. Wow. Ukažte na ní a držte tlačítko T. Abyste mohli pokračovat, musíte nádobu bez poškození dostat dolů. Tak, jsem Harry Potter. Ale musím říct, že teda... Zkusím praštit Voldemorta přes obličej, třeba ho zabiješ. No, rozbil jsem to. Nadnášení bychom měli. Jestli chcete, pokračujte v nadnášení ještě jednou. Zkuste tu oko! Nádobu na zdržel oko! A pak ji vraťte zpátky, aniž by se poškodil. Sundejte nádobu bez poškození mechniku, abychom mohli pokračovat. Abyste mohli pokračovat, Bracha. Musíte nádobu bez poškození dostat dolů. Až budete připraveni, stačí uvolnit tlačítko T. Paráda! Já u toho nikdy nevydržel moc dlouho. Knihu můžete kdykoliv vrátit do původního stavu, když podržíte tlačítko s kolečkem. Zvedni oko! To... Musím vám říct, že tato hra... Přečila tvoje očekávání, naprosto geniální. Přečila moje očekávání, no, to je pravda. Ale věřím, že děti, které mají 7, jsou z toho hotové. Jo, já si myslím, že to bude zábavnější, protože ta hra, kterou jsem hrál předtím, s tím Wonderbookem, to mě z toho mluvení třeští hlava, z toho mluvení jejich, ne našeho. Jo. Tak ta byla úplně geniální, to byla detektivka, že jo, Dix se to jmenovalo, a to bylo fakt jako vtipné, to bylo super. Toto je trošičku fakt jako pro malé šprďochy. Ale mohli bychom zkusit tu naši adventuru. Počkej jako, jo tu, je to ona. Co se skonováš? Je to ona? Jsem ti chtěl tu nastěnku svěřit, takové to, jo? Přátelé, my totiž tím, že jsme celé Vánoce se nehlásili, tak jsme si říkali, že bychom mohli trošičku na ty Vánoce opět pospomínat. Promiň, oprava, že první polovina hry je jen o škole, no a tu já moc nemusím, no jasné. A druhá polovina, jo takhle, v tom Harry Potterovi. No tak to tam, to je možné, no. Že to je. Hele, vypneme PlayStation a my máme pro vás tedy překvapení, takový bonusový materiál, protože my jsme tak trošku tušili, že možná ten Wonderbook nebude úplně to pravé ořechové vzhledem k tomu, že... že prostě je to pro tak malé děti, tak jsme se rozhodli, že bychom se mohli trošku vrátit pocitově k těm Vánocům. Ostatně nejsme tak daleko, po Vánocích je 19. ledna, takže já to nevnímám jako úplně prohřešek, kdybychom se vrhli na jednu hru, která se jmenuje Mrazík. Já myslím, že to můžeme říct Mrazík. Takže doufáme, že vás tím jako úplně neurazíme, my se určitě na to poměrně těšíme, protože právě tuto hru, tuto adventuru jsme hráli, když jsme byli děti, říct nemůžu, protože my jsme nebyli děti ve stejný čas s Barunkou, ale když jsme tak jako spolu vyrůstali, tak jsme to hráli. Tak výborně, už jsem se dokázal přihlásit. Jo. On byl taky teda kdysi dítě, jo? Já jsem byl kdysi dítě, ale myslím si, že jasné... Ten zvuk. No, to je nádhera. Myslím si, že je úplně jasné a zřejmé, kdo komu v podstatě dupu utíral a kdo komu ne. To je úplně to intro, je to ono, že? No, tož to je jasné intro. Tak a předtím, já tam tady přepnu tu hru, ať to vidíte taky. Hráli jste někdo tuto hru, mě to fakt zajímá, protože
pro mě to je hrozně srdcová záležitost, že jsem se zasekla hrozně brzo sice někde v té hře. Pohádku. O Mrazíkovi, Ivanovi a Nastěnce. Vždyť už ji znáte. To nevadí, nám se líbí nejvíc. Tak dobře, pořádně se přikryjte. Jak to mají? A poslouchej. Bylo nebylo. V jednom kraji, v jedné vesnici, žil dědeček a babička. A ti měli dvě dcery. Nastěnka dědečkova, Markuša babiččina. Markuša babiččina. Byl konec jara, hluboká letní noc zahalila celý kraj do černého závoje. A všichni v chaloupce spokojeně spali. Všichni spali. Všichni až na Nastěnku a... Hrala, hrala. Jo. Hezky, Teresko. Pacak. Markuša zase chrápe. Tereska má vkus, to se pozná. Něco mi říká, že to máme opět hrozně na hlas. Máme. Myslím, že ji můžeme... Určitě. ...stlumit, abychom byli lépe slyšet. Ještě trošku možná, ne? Ne? Bude asi dobré. Co to je za zvuk? To je Markuša otrhovaná komárem. Ah. Ty zmije jedovatá. Teď jsi hodně potichu, tak já to trošku zesílím, ať to není úplně potichu. Tak Barunko, zmocni se myši. Já ne, počkej, ne. Tak já začátek udělám a začátek vím přesně, pojď. Jo? Já vím přesně, protože já musím plést, že jo? Jak já ubohá mohu plést, když nemám vzor? Jo, ona potřebuje vzor, ona potřebuje tu ponožku od Markuši. A aby vzala ponožku od Markuši, tak potřebuje lízátko, které je tady. Je, cukrkandlové lízátko. Jak se tam dostalo? Vezmu to se neptej. Tak, a jdeme do ložnice. To je nostalgie, to je nostalgický retrohráč pro mě úplně tohle. Tak právě, tak to má být, tento můj kanál by měl být přesně takový. Sestřička je hodná, když spí. Přesně. Spí a cucá lízátko. To je moje řeč. Už jsem jich pro ní udělala nepočítaně. Tak, teďka vezmu ponožku. Potichu. Potichoučku. Opatrně stáhnu sestřičce ponožku z nohy. Ať jí neprobudí. Vytupované hry, to je úplně skvělé. U filmu to nemám ráda. Dneska už to moc není. No. Ale ty hry prostě v češtině mají úplně jináčí rozměr. Vezmeme dřevo. Měla bych přiložit, právě. Aby nebyla tatínkovi zima. Musíme teplo tatínkovi. Je dobré na jeho bolavá záda. No, tatínek nevyhodnout. No právě. Tak mu přitopíme. Tak, hned je na světě veselej. Přesně. Tak, a jdeme tedy udělat tu ponožku a zjistíme, že nemáme dostatek materiálu, jo? Kde pak? Ale. Tak. Ach, došlo mi červené klubíčko a kohoutek už se probudil. Za chvíli začne kokrhat do nového dne. Co si jen počnu? Děkuji, Britárne, moc. Já jsem ti to právě chtěl poprosit o to a jsem rád, že jsi tak neuvěřitelně samostatný. Dík moc. Protože Britár je správce, vlastně jo, má pravomoce, že může měnit nadpisy. Dobře, tak díky moc. Dobře, děkujeme. A my teďka potřebujeme samozřejmě z toho bílého klubka učinit klubíčko červené. To znamená, že musíme na pole. Takhle, aby bylo jasné, tak jestli on udělá tady to, co zná, takhle rychle. Musím a pak se rozhodne mi to dát. Nemohu odejít. A já nebudu vůbec vědět, co mám dělat, tak ta hra bude vypadat úplně jinak. Ne, to je v pohodě. Kohoutku, prosím tě, počkej se svítáním do nového dne. Zakokrhej až za chvíli. Potřebuji doplést ponožku. Mě to strašně připomíná. Nemám takovou moc, abych prodloužil noc. Poraď mi, kohoutku, co mám udělat? Slunce je naším pánem, když svítá každým ránem. Tak manžel s tím nic neudělá, že? On ohlašuje, když svítí, no. Právě. Jak to kohoutek říkal? Slunce je naším pánem, když svítá každým ránem. Je to tak škoda, že tady ale jsme tak nenajde. Malý trh. Hry v češtině mají kouzlo, třeba legendární Mafia, kde třetí díl již CZ dubbing nemá a je to obrovská škoda. Samozřejmě, souhlasím. Taky souhlasím.
první mafie tím bude vždycky nejvýjimečnější úplně. Dvojka samozřejmě, ale ta jednička podle mě bude vždycky nejlepší nějakým způsobem. 100%. Právě možná tím nostalgickým a tím, že byla první a že pořád a že je nejlepší. Je nejlepší, co že? Co tady chceš? Sem nikdo nesmí. On byl ti cír. Co pak neumíš? Ne, mu cír. Ty jsi připravil. Promiň mi to, Havrane. To víš. Havran Roman, jméno mé? Romane, víš, nutně potřebuji Romane. Červenou řepu. A tahle by se mi Romane. Moc hodila. Když mi doneseš něco dobrého k snědku, dobrého. Možná, že se najím, usnu a... A prd. Hned se vrátím. Tak, dáme mu sír. Tak vám byla nastěnka. To je. A miloučíká nastěnka. A my se tím pádem dostaneme k té... Co tam potom bude, když už jeme? No já ti přesně řeknu, jaký máme jsem zasekla. Jestli se tam dostaneme dneska, tak já ti ukážu, což věřím, že asi jo, to protože to byl úplně kousek. Ivánek tam, ne. To je tatínková snídaně. Musím se ho nejprve zeptat, zda si mohu sír vzít. Tak se ho zeptáme. Zeptej se tatínka. Co potřebuješ, dceruško? Sír. Potřebuji sír pro Havrana. No, ale co budu snídat? Víte, mně by stačila i půlka sýra. Mohla bych... Dobře, když si ji odkrojíš. Safra. Ale kde je vlastně nůž? Já to nechal v lese. Aha, už si vzpomínám. Že já jsem ho... Včera jsem byl na houbách a ztratil jsem ho v lese. Vidíte to? Jsi moc připravený. Jsem moc připravený. Ale se mě Romane, nebo ti vytrhám, všechno peří správně. Ale tak to... bezpečně, jako je to zvíře, musíme k němu být mctivý. Bohužel má své nároky, trošku vysoké teda na Havrana, ale co se dá dělat? Musíme mu vyplnit jeho přání. Rozcestí. Já ale, tady. Úplně, jak to vypadá Nůž. Ta hra. Nůž. Ty, ale ty jsi trapný trošku. Já. Jsi trapný, víš co? A to je začátek, jenom začátek vím a trapný. Potom nevím. Takže začátek uděláme pěkně rychle. To začátek je totiž jednodušší než ostatní. No právě, samozřejmě. A pak já ti to svěřím. Jo, výborně. Ne, to budeme ale dva. Havran chce sír. Přesně. A jdeme mu ho dát, jo. Sír už máme, takže Havranovi můžeme pěkně splnit jeho sen. Víš kam chodit? A tam má čapínku. Čapínka. Se svou jinou, ale jo, je tam. Trošku mi štve, že to chození nejde přerušit, jakože nejde to jako zrychlit. To stará hra. Petr Rychlý u mě tenkrát hrozně stoupil a donesl. Dodnes je to pro mě Paulí. To je dobrota. Teď se mi bude dobře spát. Petr Rychlý, Paulí, já jsem asi nechytil úplně teďka ten kontext. Peťa Rychlý stoupil v ceně čím? Přesně. Jsem příliš slabá na to, aby jsi vytáhla do Paulího z mafie. No jasně, no tam je geniální. Jsme se už ztratili v tom, že jsme byli na té mafii totiž. Teď by se mi hodila motička. No jasně, samozřejmě. No tak to je výborné, protože pravda je, že Petr Rychlý je výborný daber. Mě se třeba extrémně líbil v Přátelích. Nebo ho miluju taky, jak dělá Petra Griffina. Toho dělá výborně. Dubbing je extrémně... A obecně v mafii teda... Určitě vykopu. Byli všichni takový profíci a udělali to tu hru, která vlastně z těho pohledu může vypadat, nevím, nejkvalitní stará, nebo jak to říct. Ale... Stejně ten dubbing ti to tak pozvedne a hlavně samozřejmě to, že když to zná člověk, tak to má tak rád, takže... To je ale... jiná práce. Kvalitní věci nestárnu, já jsem třeba... Potom půjde vytáhnout určitě mnohem lépe. Včera jsem... třeba hrál Half-Life jedničku, tak jako z nostalgie a musím říct, že teda prostě opravdu ta hra má prostě na to, jak je stará, tak má prostě neuvěřitelné kvality a naprosto chápu, že je kolem ní do dneška takový vyhlas jako. Teď daboval slovenskou strategii a ještě dabuje kněze v české vesnické hře. No výborně! Joey v Přátelích, no jasně, bych zapomněl, no přesně. No já bych normálně, kdyby... Některým členům toho chatu bylo nad 18 let. Už to máš? Strapný. Úvod. Dáme si to, já to potom řeknu, nebudu to rušit teďka. Protože dívejte se, ale jako na druhou stranu, ta stará hra. To si jak za sovětskou.
co je? Co je? Babičko, byl konec jara, hluboká letní. Nemělo by být, to psalo, že to je celé? Ne, je, děkuju, je mi na 18 už, ale děkuju, jo. Není to tak, že by mi bratr poskytoval víno, když by bylo pod. Game over, man. Ale to no, vypadá jak demo teďka, že? Taky si no, říkám, ale demo, že to je demo. Demo to není, tam je napsané plná hra na tom CDčku. Počkej, tak co je? To je prostě, to měla být plná hra? Škrable CD, ti říkají, jestli škrable CD. Nemůže to být škrable CD, hlavně, když to... Teďka nejde stříhnout, že máš to živě, co budeš dělat? No, druhá hra nefunguje. Druhá hra nefunguje, no tak ta první fungovala, že akorát byla trapná. Hele, ale... jako můžeme zahrát, můžeme rozehrát ne. Další věci, že jo, no, ale to je škoda. Počkej, já chci hrát Mrazíka. Já bych taky hrál Mrazíka, no co si myslíš? Co si myslíš? Teď bych hrál Mrazíka. Zapomněl jsem sluníčkový prst, ať zaleze. Zapomněl jsem, jaký sluníčkový prst? Zapomněl si sluníčko poprosit, ať zaleze. Tak jo, to nevyšlo, to skončilo. Proto je game over. To jsi nevyhrál, ty staré hry znamenají, že když něco pokazíš, tak jsi na začátku. Ty brďo, tak to musím jako celé znovu, jo. Dobře, děkuji. Jara, hluboká letní. Protože ano. Ty zmije jedovatá. Nezastraší. Ty brďo, to celé není pravda, ale... Tak to musím jako celé znovu, jo? Tak budeme si mezi ním třeba zpívat. A jak mám poprosit sluníčko, je. Jako, hej? Můžeme za ním zajít. No tak jo, no, ale tak jako to mě nebá, musíš jako. Musíš mu říct, ať to nevstává. To škůrňa slunko, zůstaň tam už, ne? Ale až s ním budeš mluvit, teďka nemůžeš, kde ho vidíš? Opatrně. Tak musím rychle, no, tak ty logo. Dobré, tak se zeptáme, tak uděláme to tak, půjdeme za, dobré, přiložíme dřevo. Tak to mě teda štve. Jo, jinak jsem chtěla říct, teď to můžu povídej si s lidma, tak ne, já jsem chtěla říct, že... Tak, a hned je na Barometr... Já zpívám a drsám i bez žádného loku, to je právě to super na tom. Protože moje sestřička pije koaloku. Koaloku. Zatím ještě spí. Koaloku? Koalaloku. Co? Zatím ještě spí. Jo, je to, nevím, co tím chtěla říct, ale já tančím pořád. Za chvíli začne kokrát Dona, co si jen... Pící hra, kdyby... Kohoutku, prosím tě. Počkej pan, se světání do nové hodiny. Je, to je... to je Britárn. No, Slunce řídí kokrhání, tak jdeme teďka doleva. U tebe by se dal hrát pící hra s tím, že když zmíníš slovo nostalgické, tak by si měl lidi napít. Protože my jsme to řekli za hrozně krátkou dobu, hrozně moc krát. Škopkovaná. No, to by mohlo být. Štopkovaná. Ke zírku na kopec. To ještě bylo takové, že by se toho moc nevypilo, ale přišlo by to... No, poprosto sluníčko, dívej se. Smiluj se. Jitřenko jasná. To je to zásadní. Smiluj se, sluníčko krásné. Mrazíkovi, to je to zásadní, že za sluníčkem. To je pravda. Zmi stihne krutý trest. Macecha mi vlasy vyškube. A slunce zalezlo. Aha, pozor, já tak... Tak to jsem musel, tak to bylo game over, děcka. No? To byl normálně game over. Beru nůž. Vezmi si ho. A trošku zvláště kolísá ten zvuk, že? Zleva doprava, tak jako specificky. Takže prostě Britár je vtipný, když má, že jo. A tak zatím, to nebylo tak hrozné třeba nostalgický. To je nostalgický. Ty jsi takový nostalgický, to je super, jaký jsi nostalgický retrohráč, že to tak sedí ten název nostalgický, protože nostalgického retrohráče, jakoby ten nostalgický pocit to má v sobě a hraješ si nostalgické hry. No tak proto jsem nostalgický, ne? Nebo... Já myslím, že nostalgický je správný název. Až teď by se nemohli do práce. Ale neskončil čas, já jsem sluníčko nepoprosil. Tak nemohl škodit čas tím, že si ho nepoprosil, no. A už to všechno zařídil. Právě, tak teďka je to v pořádku, hele, Havrán. Tom. Že? Všiml jsi, no, já jsem vymyslela tu pící hru a ty byste byli všichni leželi, byste v komatu už. To byste byli úplně, vy bychom byli v komatu hlavně. No, my taky, já jsem to vymyslela pro ně, ne pro nás. Tak. To není pro nás, to je pro ně. Můj čas je pohopové pro zatím, no jasné.
Dělal jsem si čárky a zítra prostě ještě dopiju, no výborně. Správně, babane, jsi správný člověk. Fandím ti, pak nám nejde vědět, jak to dopadlo. Aha. Já jsem absent, takže smolík. Možná spíš štěstí v tomhle případě. Já jsem absent, takže smolík pacholik. On se chtěl upravovat šaty. To teďka dělala tak? Ona stříhá spoustu věcí, to je prostě na stěna. Tak, bereme sýr. Já vlastně nemůžu... Je to propracované, že oni se snažili dělat i vedle ty jejich akce, jak dneska si dělám, hraješ Redetko třeba, a tak jasně, že se tam všichni dělají co chcou, mimo to, kdy hraješ, ale tu, víš, že oni mají takové ty mimo těch pohyby, nebo on zívá, nebo něco, to je takové na tu starou hru hrozně fajn. Jo, to jo. A zase tak staré to... To je tatínkova... Tak stará, pro mě to stará hra. Musíš brát můj věk v potaz. Face Orange Biting Nails. Klub mušketýru? No to je Britárn. Akorát klub. Píše na YouTube. Aha, pozor, mám pozvání. Ale, no tak jako já bych byl jenom rád, ale Barunka je momentálně ještě víc zaměstnaná než já. To není pravda, on nemá čas na mě. To on teďka svádí na mě, přitom on je pořád v práci, jo, takže... Mám... Máš to ve stráv dneska. No to je nádhera. To správně, jen si pište, přátelé, jen si pište. Potom kolikrát jsi řekla nostalgicky, tak pochybuji, počkej, a teď to nevidím. Jo, sakra, to jsem měl babane, face. To bylo pro mě určitě. Že budu mít okno, tam bylo něco. Jestli to bylo jenom s tím, že budeš... Počkej, musím ukázat, no, dolů, ještě kousek, ještě nahoru. Potom kolikrát jsi řekla nostalgicky, tak pochybuji, že nebudu mít druhý den okno, no takže to je pravda. Napiš nám ještě ten večer. Buď to rozluštíme nebo nerozluštíme, ale budeme vědět, že se zbavil. To je pro mě fajn. Přesně. Výsledek tohohle streamu. Ono se říká přesně, kdo nezvracel, ten se nebavil, že se říká. Na sestru si nezrobíš čas, hamba ti. Hamba ti. No, je to tak, no, hamba mi. Ne, my to nějak vymyslíme určitě, nějak častěji. Co potřeba? Hele, chci sýr. No. Nám se občas stane, že třeba se domluvíme nějaké natáčení. Tak. A pak se sejdeme a jenom se zakecáme a už se k tomu nedostaneme, protože si připomínáme. No protože ale však to je no. Krásné na tom, ne? Že právě si máme co říct, že nejsme prostě účelový brácha se segrou, že jo? Nejsme účelovci. Ale určitě to ještě někdy bude, někdy. Jako dívejte se, jako pokud prostě se dneska bude koukat na nás aspoň 15 lidí současně, tak myslím, že uděláme velmi brzy nějaký další stream. Počkej, aha. Dobrá, takže zítra všichni na streamu a kdo přestane psát jako první prohrál. Jaká bude výhra? Výhra bude, že... Ten, kdo zůstane poslední, může vybrat co... Kampaň. Může vybrat co... Co budeme streamovat příště. Ale my nepodporujeme ani Pavla, ani Petra, takže v pohodě. Žádná kampaň to není. Žádná... Přesně, žádná kampaň. Žádná šampaň. Už mi trošku odlehlo. Já mám, jo, tak to vůbec, to by mi nešlo. To ne, děkuji za nabídku, ale to... Už bys nestreamovala, ty bys si streamovací typ. No, jsem streamovací typ úplně, já. Byla dobrá na streamy, proč ne? Já se nemůžu bavit, tak jako to nejde. Ale já jsem si to taky říkal, taky jsem se to trošku jako obával, byl jsem nervní, měl jsem stres, ale... No, my nevíme, jestli volit Petra nebo Pavla, víš, to je ten problém. Jo, to je problém, jo. Volit jdeme, ale nevím, jestli Petra nebo Pavla, ale jedno z nich budem. Zkus, že? No přesně. Hele, máme řepu. Obarvím klubíčko. Obarvím tu klubíčko, tralala. Tralala. Hele, já budu volit prostě Petra nebo Pavla, něco. Oni jsou oba taky fajn, ale jako, nevím, no. Těžká volba trošku. Hele. Hrnec. A teď musím. Jo, však tady... otrká a pak může rozjet solo kariéru na streamu a ty k ní budeš chodit jako host, no přesně, já volím jedině mír, no výborně, to je skvělá volba. Jo, on to má na triku, já tam dokonce, a já jako ano. Policie ČR, to potvrzuju, že přesně, to je správná volba. Že to máš na triku. Chleba, hele, bereme misku s chlebem. Hele Báro, jsi dobrá, Peťu, streamuj na Báru u Báry. Na baru u Báry je dobrý nahoru, mě to líbí. Na baru u Báry, tak to já musím vždycky co pít u toho, ale... Mě to líbí hodně. Počkej, hele, nakrajíme řepu. Na baru u Báry.
to bych tomu dala. Kerem. Počkej, do čeho to zamyslet. Mám? Do čeho to mám dát? Ale teď už nevím, teďka jsem trošku marný už. Jak nevíš, že jsi před chvilkou jsi to dodělal, tu hru? Jenom jsi neměl tu jitřenku, ne? Udělanou. Teďka potřebuju obarvit, že to klubko. Jejda, to... Počkej, klubko musím zmenšit na dva kusy. Jo! Hele, dívej, malé klubko. Tam musí robit bářin střik a rebarbarovou buchtu. Jsem přesně tam myslím, doufám, že to bylo ono. No, tak budu ze studní. Terka řekl, ale voda ze studní. Ona, Tereza, prostě jakoby říkala, nebo Terka, Tereska, nevím, jak si ráda říká, že říkala, že to hrála dávno a to vypadá, že ona přesně ví, jak se to hraje. Ona nám tady poradila, až potrvé. Ale větro, ale kde je to větro? Teresko, tak teďka poradí. Leží na dvě studní. Větro dostat ven, jo. U mě na streamu byl asi hlavně Radegast. To by bylo takové moje... Rebar, počkej, tam je... Hele, tam je drabina. Paní Teresa tady napovídá. Však to dobře, že napovídá. To dobře, že napovídá. Sama ho neunesu. Sama ho neunese. Kosa vidle. Či by mohla vzít? Aha. Hák. A kde mám vzít hák? Jo, dobře. Tady je hák. Spíše pivařka. Jo, já jsem na Radegast, tak říkám. Radegast je moje máme největší přítel. Ale nepohrdnu vínem, dobrým vínem nepohrdnu určitě. Jak se mám dostat k tomu, jo tady. Ale. Hák. Pořádně to utáhnu. Výborně. A je to. Hele, já myslím, že s Tereskou to dneska zvládneme. My jsme to nikdy nevyhráli, že jo, celé. Takhle, tahle hra teďka s tím je jednoduchá, jo. Hned na první pokus se mi to vypadá to i díky tomu, že Míša ten začátek zná. Oba ho známe, ale on ho má teďka jakože vyloženě v paměti. Nicméně, já teda byla jsem dítě na baru s Bárou a Michalem a jsme v tom oba divej se, no tak no a je to v háji a máme spolu stream. Hákovej, jo, hákovač je zakázaný, ale to nikdo nezná, ano, jo. Ne, projel. Jo, to je pravda. Už to projel vlastně. No. Já už to dávno ale projel. To je podle mě díky tomu, že hrál na tu sázku, že už zná ty věci, postup a tím pádem zapomněl tu jitřenku, ale... Bude si nejprve vařit. Vařit, ale, jasné. Jak říkám, já jsem teda byla děcko, ale ten moment, kdy nestačilo takové to chození a klikání na věci a třeba ti to náhodně vyšlo, pak už jsem neuměla ani s tím náhodným klikáním nic vymyslet. Mařit. Tak jsem zvědavá, jestli se dnes dostaneme přes tu... On to nebylo tak daleko, jo? Teresko, ale... nechoď spát, kurník šopa! Ne! Teresko, mi se krásně, díky moc za tvoji pomoc při hledání cesty naší nastěnky. Opatruj se, hezky si odpočin. Tak dál se nedostaneme. A doufám, no právě se bojím, že dál se že dostaneme bez tebe, ale měj se krásně a díky moc, ahoj, čau. Ahoj, dobrou noc. A tě baví hraní, jaké pak s tím? Čau. Sraní! Čauky, drž se, dobrou noc. Muhehehe, face green smiling. Havířovi líbí... byla jitřenka, Británie z Havířova? Británie z Havířova. Jak to mám čekat, že začne vařit? Kde pak? Jo, ale já tam můžu hodit možná už tu řepu. Bys měl? Jo. Tak vida. Celá řepa se mi sem nevešla. Teď už je to v pořádku. Kde pak? Ne, to musíš něco, to klubko tam strčit. No což jasně. Tak já si taky něco pamatuju. Když se klubíčko obarví a bude červené, tak a je jistě, to. Tak... Teď snad ponožku do plete. Ahoj ti tady. Dopleteš včas, dívej hele. Šup. Jejda, občas to jezdíme, nebo to občas, to... často jsme tam s divadlem na Vířově. Ale... A počkej, pozor, napínavá situace. Možná se to vypne. Já jsem nervózní. Jo! Tak co, holubič? Dopletla si ponožku. Ano, tady je. Stihla to. Ty zimy je jedovatá. Já ti jinou práci prosím. To je pravda, bobane. A nasyp slepicím, nakrmu koně a krávu, dej žrát psovi a zamedi dvůr. Jinak ti vlasy vyškubu. Vlasy vyškube. Štěstí prý jenom, kdyby se hraje frajera, ne. A co mi řekla, že mám nakrmit krávu, jo?
Nejenom, řekla ti toho plno. To jsou ti chlapi, oni se soustředí na jednu věc, že? No právě. Ještě máš takový psa, jsem slyšela minimálně, zamést dvůr jsem slyšela. Ale psovi hodím suchý chleba, ne? Jabko, to bych tomu dal. Aha. Nakrm ho něčím pořádným. Máš tam nějaký dotaz? Hrajete v Bezručovi? Počkej, to je asi na mě? Ne, já jsem v Těšínském divadle převážně. A to je to, s čím jezdíme do Havířova. To je to jenom zpětně k tomu, co jsem říkala předtím. A tohle je na tebe. A když se, protože byl naštěvý. Pardon, no tak jako to se nabízelo, protože se registrovali jednu z šesti asi činností, které má udělat, ale tu hru, to musíš ty říct. Ano, jestli zahrajeme šestěníku jeden navíc, to je geniální adventura a myslím si, že já jsem na ní skoro zapomněl a teďka díky tobě Lukáši jsem si vybavil, takže ano, myslím si, že hrozí i tato varianta, že bychom si zahráli šest ženichů a jeden navíc. Čimuni bych řekl, čimuni. To ani neznám, tyjo. Tak to jsou už fakt jako staré věci. Staré věci, aha, já jsem myslel, že třeba něco nového mi uniklo. Ne, to je staré. To, myslím tedy, že se omlouvám všem mužům, ale měla jsem pravdu, musíte mi dát jakoby za pravdu, že jsem měla pravdu teďka. Já ti dávám úplně za pravdu. Teďka vůbec nevím, co mám dělat, nakrbit krávu. Nakrbit psa. No, Boris, divej. Ahoj, Nastěnko. Oni mluví. Tak z toho jsem trošku normálně. Nemáte hlad? Ano, něco. Dobrého. To mrzíkovi nebylo, že by mluvili. Seno, dala bych si seno. Třeba čerstvý jetel bych si dal. Máš žebřík, že? To se nabízí. Zatím vám musí stačit seno. Pojedeme se potom projet. S vesnou není taková legrace. To je pravda, to by neprošlo. Míru by to prošlo. Možná později. Míru. By znělo jako dobrá komedie, podle mě. No, neprošlo by to asi jako název hry, to je pravda, je to dlouhé, proto jsem se tomu trošku divila, ale jako název třeba nějaké divadelní komedie by to pro mě vyšlo, nebo film by to mohlo být. Tatínku, potřebovala bych. Já jdu furt dál. Však pojď. A kdyby se starat i v míru. No to nebude. Ale žebřík je příliš těžký. Ale pravda je, že sama ho sestřička už hrála v Bezručí, když jsem tam byl. Tak je možné, že bude hostovat i v míru. A teď hraje v aréně. Jako ono to je ten rozptyl je, akorát mír je takový svůj, tak jako odloučený od všeho. Dones mu je, prosím tě. Zatím to nevypadá, ale kdyby někdy, tak jako určitě. Jasně, že Michal hrál Princes Perzie. Jasné. To Míša miluje Princes Perzie. Ne, neláká, neřekla bych úplně slovo neláká. Ty jsi dál už? No já musím jít mičury na nějakého. Zahrát tady. Hrát tady nebudu. A v míru pravděpodobně taky ne, ale ne, že by mě nelákal, prostě čau Daní. Čau, přišla moje žena. Mír je super a dělá trošku jiný styl divadla, než třeba jsem zvyklá, ale neznamená to, že bych třeba někdy tu zkušenost neocenila. To bych tak řekla asi k tomu. Přesně. Jak říká moje sestra, myslel jsem prince a Michala. No? Však princ... Jo, že bychom si zahráli prince a... Ne, počkej, já jsem říkala, že Míš... Jo, takže... Počkej, co? Ne, Michal hrál prince, ne já. Mimochodem teď trochu mimo téma, ale Adam Lísek ala youtuber vyprávěl, že byl na přijímačkách na škole společně se Štěpánem. No to je možné. Tak to bylo na nějakých přijímačkách. Já znám se dobře, to je blbost, jsem řekla úplně špatné slovo. Má toho kamaráda, Tomáš dokoupila, tak toho znám. S ním občas tak jako jdeme pokecat náhodně. Zubatá kosa. Ale Vidra je fajn, on je takový, on umí to. Hele, víš co, bychom mohli, tak ještě jednou, zahraj si tady někdy Prince 1, tady na streamu. Teď si zahrajeme někdy Prince 1. Ty, ne mi. Já. No ty jasně, no jistě, no jistě. On se ptá na tebe. A zahraju všechny tady ty nostalgické staré hry, 100%. Tak jde o to byl zájem, že jo, to je to hlavní. Tak zájem je o všechno, to je jasné, zájem je o všechno. On je princátko, on je
Sebelně princátko. Já jsem celoživotní princátko. Hele, já jsem nedokážu soustředit na tu hru, když máme takhle komunikovat, tak co kdybychom si pustili něco, u čeho nemusíme tak přemýšlet? A co si nad tím představuješ? No, musíme se zkusit něčím inspirovat. No dobře. Já si myslím, že... Jo, hele, vytrail, jako já jsem se vytrailem, jako jo, on se mi líbil, když jsem byla... To možná zajímavé, že on vyrůstal tak postupně se mnou, že já ho nesleduju úplně aktivně, ale když jsem byla dítě, tak se mi líbil a teď, když jsem zapnu tak nějak náhodně a milem, tak se mi taky líbí, má takové fajn názory. A přijde mi, že taky tak nějak vyrostl do... No přesně, že mi sedí pořád stejně, že asi ty jeho dřívější videa by byly pro mě mladší já spíš než teď, ale že to je fajn, když ten youtuber vlastně tak nějak se dostává do podobné fáze, jako člověk potřebuje, takže super, jako jo, jo, ze mě je fajn. Ze mě je kulata. Ano, tady je takový názor, že bychom si mohli dát i klidně jenom just chat. Tak samozřejmě, just chat. Samozřejmě to je možné. To je ale tomu, hodně to takové, ne? Proti tomu žádná. Já bych se podíval schválně se, můžete, já vám to tady odtajním, můžeme se podívat na můj účet Gogu, kde mám synchronizované veškeré hry, které mám, hnedka vám to tady odtajním a budete se moci podívat i. A třeba vás tam trkne něco, co bychom si, mě by teďka už, když nad tím přemýšlím, bychom si mohli třeba zahrát Wormsy. Jo, jejda, to budu ale hrozně špatná v tom. Wormsy jsme já jako, špatná, já si myslím, že Wormsy jsme jako opravdu dlouho hra. Jako neto. Jinak s Vidrailem mám fotku, už mi bylo třeba 11-12 let. Jak to? Vtipné. Jo, jak no, protože to? Byl na nějaké YouTube akci, já jsem tam přijela, to bylo v Ostravě někde, nevím kde, v avionu nebo... Tak s ním mám fotku, to je masakr, fakt, to je masakr. Děcka, mám na vás otázku, jakého Wormsa chcete, abychom hráli Worms 2, Revolution, a nebo Armageddon? Armageddon, co bude dvojku, pro ženu nejjednodušší, nebo Revolution. Řekněte. Ženu neřešte. No, ženu řešte, že... LP Turné Ostrava. Že to byl asi byl ten? Aha, že by to bylo ono, to je dost možné. Ale je to už jako, nebudu úplně přesná, ale je to už dávno, no. Ale je to, jo, jo, sedí to asi, tam nebyly úplně velké jména, jakože by přijel, já vím, co pro mě v té době bylo velké jméno, Gogo tam nebyl třeba, jo, co jsem já brala jako za úplně, pro mě tenkrát byl jako hodně vysoko. Nevím, kdo je Gogo ani asi. Gogo neznáš, slovenský youtuber, docela významný, to by možná jako, věděl. Takže by si tím, asi kdyby to viděl, tak ho znáš, jo, ale... Jo. Tak to byla moje generace, že jsme měli ten okruh, já teďka třeba se vůbec neorientuju, tenkrát jsem měla svoje nějaké, kteří mě bavili. Torchlighted, brďo. Mimochodem, koukal jsem na Mirplay na Lakomce, jak se panu Polákovi podařilo dostat se ti do kalhot, Michale. Ptám se na ten trik, měl jsi pod tím spotky, že? Ano, je to tak, že nechali se ušít kvůli tomuto fóru speciální kalhoty, které byly, no tak tam už to už je po derniéře. Takové speciální kalhoty, které byly prostě dvakrát tak velké, než bych potřeboval, možná třikrát tak velké, než bych potřeboval, a držely mi samozřejmě na kšandách. Takže žádné velké umění v tom nebylo, nebo žádné velké kouzlo v tom nehledejte, ale ano, měl jsem pod tím nejenom trenky, ale přes ty trenky jsem měl také punčochy takové, nebo něco na ten způsob jako punčochy. No jenomže časem se ty punčochy dost jako potrhaly, takže v podstatě jsem už tak chráněný jako ke konci v posledních reprízách nebyl, takže velmi, a jo vím, takže velmi, velmi jsem litoval Vavu Poláka, takže jsem se snažil, něco jako kamaše přesně, tak jsem se snažil samozřejmě vždycky před tím představením zajít do sprchy, abych nebyl úplně tak nechutný po celém dní, třeba když jsem šel hrát, tak to prostě nebylo nic hezkého. Ale Vláďa Polák je velmi statečný chlap a hlavně soucítí s chlupáčema, jako já jsem, takže nebyl s tím nějaký problém. Strčil mi tam prostě hlavu a asi chvilku nedýchal, no, a bylo to dobrý. Mám tady Dým do Hospital, pamatuješ si Dým Hospital? Ne. Ty brďo, ty si nepamatuješ Dým Hospital? To je hra, kde se staví nemocnice a řešíš tam spoustu zajímavých diagnóz. Pan Polák si zaslouží cenu za tu stojku teda, no to jo. Pan Polák je na to, jak vlastně je trošičku, jak se mu mění váha, tak bych to řekl, tak decentně, tak je vlastně velmi ohebný a velmi pohybově nadaný. Jako,
To jako baba je. Víte, třeba nepočkám, nebudu čekat na to, co mi řeknete, já prostě nainstaluju Armageddon a je to. Ani se baví teďka o ničem jiném. Právě. Bavte se o čem chcete a já tady prdnu Armagedoš. Myslím, že to je úplně ideální. A chci to ale nainstalovat jinam. Šups. Tak tady uvidíte moje tady skryté věci. Tady všichni píšou tobě, ty jeli to. Steam ne, nemám Steam, teď, nebo jako mám Steam, ale teďka jsme na stránce GOGu, jo, což je něco podobné jako Steam, ale jsou tam starší hry, a GOG právě podporuje možnost propojit se Steamem, to znamená, že tady těch 116 her jsou nejenom z GOGu, ale jsou právě i ze Steamu a ukazuje mi to tady současně, vlastně, jo, ty hry. My víme, že všichni píšou nám, akorát, že se bavíte o ničem jiném, než že Míša podal tu otázku, kterého z nich si máme zahrát, nebo které z nich. Proto jsme to tak, proto jsem řekla, že se baví o ničem jiném, že se bavíte o ničem jiném v rámci nás, samozřejmě v rámci Míši, ale my jsme, nebo Míša se ptal na to, které z Vormsu si máme zahrát, proto jsem to řekla. Jo, ale tam je Lego tady mám, jestli si hrát nějaké Lego? Že by si, ty by si ty rozehrál, máš tisíc nápadů. Ty by si rozehrála Lego, abych se na tebe koukal. Ne, počkej, i Prince of Persia. Ale tak ať si můžeme bavit, tam je taky téma nějaké větší. Ale pravda, že u Vormsu se můžeme povídat, to je tam pravda. Tam je to úplně nic. Takže přátelé, víte co, hlavně takže se, skutečně zahrajeme si ty Vormsy. Hlavně se u toho nasmíjete, protože já jsem leva úplně, jako nevím, nic. To je jedna věc, Barunka je leva. Ale druhá věc je, nevím, jestli to byl Worms Armageddon, ale myslím, že ano, v té staré verzi hry na Steamu tak drahé. No jsou, ale dají se vychytat právě ty slevy. A nebo právě ty starší hry, jako mám tady já, a ty starší hry jsou poměrně levné. Já už nic neříkám. Vy nám říkejte, co si mám myslet, Trumps, nebo... Jo, už nic neříká. Já už nic neříkám, já už jsem ticho. Tak jako ve slevách. No jako přesně, kupuju ve slevách, to ještě jenom. Ale jinak to nemá smysl. Tak právě v tom Armageddons, v tom Wormsu jsme s bráchou Ivem, tak jeho taky můžete znát z mé videotvorby na YouTube, tak jsme udělali takovou věc, že jsme vlastně mohli přenahrát ty audio soubory, které v tom Wormsu byly. A třeba jak byly takové ty just you wait a takové jako různé nadávky, co si Wormsici říkali, když jako se zastřelili, tak jsme jakoby namluvili my. Aha. A ta hra přehrávala jakoby ty naše soubory. Tak a to bylo hodně vtipné. To by mě bavilo teda. To si je super potom. 184 sledujících, tento kanál už jede profiligu. Tak to je hodně hustý, 184 sledujících na Twitchi, wow. Gratuluju bratře a pane Britarné. No, tak to já nemůžu si protiřečit teďka. Máme Armageddon staženy. Jsi skvělý, že měníš názvy, protože tady se to mění jak na... kolotoči? A proč se mi to objevuje tak blbě? V rámci situace, ale... Aha. Já bych to musel tak doma nebo... A, to je velmi zábavné oslovení. Nic, já jenom... A dokonce to padlo, nebo co? Nechci říkat nic, co by... se vám nelíbilo, že? Co si máte myslet třeba, to jsem rozhodně nechtěla říct. Musím změnit asi nastavení. Aha, je to jenom... Nastavení, hele. Internet, ne? Přistíně obrazu? Tady, hele. Ale to tady mám nastavené. To já zkusím jiné... Protože to je, a tam to není, ale... A tady přece musí být... Ne. Proč je to tak malé? Já vím. A chtěl je to velká? Pavel má dobrou otázku. Jestli jsme v podobném věku spolu, nebo ne? Aha. Beneminka. No, co si teda? Řekni. Co jsem? Já... Tak záleží třeba, co se bere jako... podobný věk, že? V dnešní době to je velice jako takový obecný pojem. Bude nejstarší? Kdože je nejstarší? To jsi nejstarší. Já, že jsem nejstarší? Víte co, je to tak, že já jsem Benjamínek v naší rodině.
Ne, já řeknu, to není žádný problém. Ale kdybych nebyla já, tak Benjamínek v naší rodině je tady Míša. Takže ano, my jsme vlastně tak. Spolu dva Benjamínci. V našem pohlaví jsme vlastně oba Benjamínci, kdybychom brali jenom jako mezi ženama, mezi mužema, protože žádné další ženy mezi sourozencema u nás nejsou. Přesně. Ale bratrů ještě pár máme a Míša je teda z nich nejmladší. Promiň, jsem něco prozradila teďže. Ne. Že to jste byla jak schupaté deky. Jsem to všechno vyvalila, já jsem řekla tolik teďka. Ty jsi to vyvalila. Hele, ty chlupaté mogo... deky jsou mimochodem ty nejlepší, jo, protože vás zahřejou a jsou prostě nejlepší, takže já to neberu jako urážku vůbec, to je super. A dáme si, že budeme všechny zbraně nekonečno, co? Jasně, to je vždycky moje nastavení hry, když mám třeba zoo nebo něco, tak chci všechno nekonečno. Hele, děcka, nevíte náhodou, jak mu nastavit tu grafiku, abych to byl přes celou obrazovku? Protože mi to se to tady zobrazuje v takovém blbém okně a to mě docela jako rozčiluje. Jako můžu to okno roztáhnout, jo. Ale připadá mi to jako takové dost blbé řešení. Já hodně patlám omáčky kolem věcí obecně a Zoo Tycoon jsem hrála, moc mě to bavilo, to jsem milovala hrozně moc. Zoo Tycoon je super. A měla jsi tam i ty datadisky? Jako třeba jenom, Borský jenom svět? Jenom na streamu to vidíme právě. A teďka samozřejmě, jak se jmenuje ta nová Zoo? Planet Zoo, nevím jak se to úplně řekne, když se bavíme v češtině, ale tak to hraju teďka, ale Zoo Tycoon byla vždycky ve svých kategoriích úplně velmi dobrá. Omáčku, pomožte nám s tím streamem. Omáčky jsou dobré, no. Musím zastínit úplně chuť jídla celého. Snímání obrazovky. Aha, že bys to jako posunul. Jo, snímání obrazovky, jo. Vím, co myslíš. Děkuji, zkusím to tam dát, jo. Pro záznam, zachytávání okna, že jo. Záznam okna. Hra. Zkusíme a dáme tam. Aha, tak teďka. Uložit, to nevyšlo, ale ono mi to nenabízí. Vidíte tu obrazovku jako... tady Galaxy. Aha, Bebka fuč. Bebke, fuč, už ne, už jsem to spravil. Všechno jsem to spravil. Hele, ta hra je prostě malá, no. Ta hra je prostě malá. A teďka to dokonce dělá ještě takovýhle bordílek. On je chudák beznadějně ztracený. No tož samozřejmě, že je ztracený. Malá domů, no to víš, že jo, malá domů. To já jsem doma kdykoliv, kdy mám rodinu. Tak prostě to nejde udělat asi větší, no. Nevím, jak to udělat větší. To je blbé, to oni nevidí nic. No vidí to, jak tady tak prostě malinkatý to vidí, no. Je dost na prd, no. To si budem. Život bez Báry pro mě nemá žádný smysl. Nemá, to je pravda. Život bez Barči je jak život na poli bez traktoru. Je výhodnější ho mít. Dívej, já se to udělat tak, že máme prostě velké obliče, malou hru. Aha. Budeme si prostě povídat a je to. Jeba. Single multiplayer, hele. Tak se hoďte na celou vy a hru nech malou. No, teď je to možný. Ale teď je to možný, teď dívej, hele, tak to udělám. Prostě dobře. Poslední úprava této šlamastiky. Udělám to přesně, jak říkáte, protože... Teď hru nás vidí pořádně. A teďka, počkejte, ale tu hru neuvidíte. Takhle. Jak to mám udělat, aby se tu... Já bych to musel vymaskovat. A to teďka nevymaskuju, že jo. Počkejte. To je složitý proces. A...
Nějak. A to prostě nechám to, jak to je. Že bara je strašná fešanda. No? Jeva. No, no, zvykej si na to, to tak je. Co si budem? Děkuju. To by dělá určitě to tričko. Policie, no, to vypadá jako co skoro uniformát, tak to potom působí. Uniformát. Uniformát. Tak a už se nám Jeva, já, víte co, nebo víš co, Jeva už se mě ptala víc lidí, odkud to mám a já pořád nemůžu přijít na to, kdo mě to naučil, protože u nás se to rozhodně neříká nikde. Jako Jeva? Jeva, no, nevíš, kdo to říká. Jeva. Začala říkat buď sama a nevím proč, ale podle mě to člověk musí někde slyšet, aby to říkal. No. Prostě teďka by to nebyla taková hitparáda, máš pravdu, no. Tak to, až příště přijdu třeba s jiným, tak to bude blbé. Olomoucký. Olomoucký syreček? Syreček? Olomoucký, dobrý. A možná slovo Jeva mi to nějak evokuje, tu chuť toho olomouckého syrečku, no. Tak říkám slovo Jeva. Jasné. Možná jo, když mi začne chybět syreček, tak řeknu slovo Jeva a máme to rozklíčované, no. Hele, a já jsem na to možná už přišel, hele. A to tričko, no, jo. Asi hodně vyřešilo ze mě dneska. Hele. Hele, hele, vyřešil. Hele. A už tady mám tu hru, hele. Tak. Ta prostě víc už nepůjde, jo. To je max. Jo. A teďka musím tu naši... Tak. Zmenšit. Dobré. No. Uhu. Hele, a my to máme sice menší, ale mě to nevadí. Hele, ju, hru jednu. Je tu, že? Přišla. Objevila se. Go to single play, man. Jdeme, multiplayer game. Tak. Nastavíme to tu, parádně. Jo, počkejte, ještě uděláme jednu věc. Jo! A teďka to nastavím to okno tak, že bude mít super šmak. Ne, nevadí, dobře. Hele, je to tak. Jsi řízek. Jsem řízek. Vzkazují ti, že jsi frajer a řízek. Česky se asi jako poklona, víš? napište přátelé do komentářů číslo od 1 do 30. Je to na vás. Jaké si zahrajeme? Napište do komentářů číslo od 1 do 30. 24. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Výborně, Mars. Mars je naše. To je pravda. Hele, takhle, Míšo, oni mi řekli, že potřebuju tričko nostalgický retrohráč. Ty žádné merče neděláš ještě, že? Ale... Ještě ne. A pro mě ho neuděláš? Pro tebe ho udělám. Nebo si ho vyrobím sama, klidně. Tým jedna. Víte co, příště, to já to slibuju, až budu příště na streamu u Míši, tak budu mít tričko nostalgického retrohráče. Ať už vlastní výrobu, nebo... Asi vlastní výrobu, ale budu ho mít. Dám nám každému 250 energie, jo? Ať máme slušnou hru. A... But how long around will last before? Nevím. Zkusíme tak. Hele, a teď je to celá obrazovka. Najednou je to celá obrazovka, chápeš to? Tak to jsem celé nějak blbě pochopil. Boban dostane procenta ze zisku za metričko, rozhodně. Rozhodně, ne, já to budu to pamatovat. Máš moje slovo. Hele, super. Tak. A já jsem žlutý, jo, ty jsi... Růžová. Růžová. Hele, a tady už vím přesně, co budu dělat. Teďka vůbec nevím, jak se vybírají ty zbraně, jo, takhle, jo, to je nějaký, radit, to je nějaký remaster. To je normálně bazooka, hele. Oh yes. Jejda, zabil jsem jich dost. Hej, a mě už jich moc nezbylo, ale fast blood, Nevím. Co jsi to zkreslila, jak jsi vybírat zbraň? Pravým tlačítkem. Ty myslíš, že to ovládání, ty úplně podváníš teďka tímhle. A vybereš zbraň. A já nevím, co...
Já už si to nepamatuju, ty zbraně. No, tak... Ty, hej, nemůžeš mi to nadělat. Musíš se prostě nějak jako... Počkej, napojit. Co jsi to vybral ty před chvilkou? Já jsem měl bazuku, tu máš automaticky. Dobře. A jak měřím? No, o to, jdeš, prostě chodíš šipkami. Jo, a míříš nahoru dolů. A sílu dáváš délkou držení mezerníku. A můžeš skákat? Skákat můžeš. Ale ne mezerníkem. Zjistíme, hele, teďka tě zničím, jo? Já jenom zjistím, čím se skáče. Mezerník je blbé tlačítko takové. Ono se obvykle používá na skok totiž. U jiných her. Čím se skáče? Jo, ten. Jo, skáže se entrem. Ale dívej, a teďka ti ukážu něco strašného. Ukaž. Teďka zažiješ něco strašného. Ahoj. Ne, oba dva tam spadne. To jsem nechtěl. Ale máme opakovaný záběr, takže tato smrt byla... Dobrá, žádoucí, zajímavá, specifická, překrásná a půvabrá. No, tak teďka kde je ta sourozenecká láska? Kde je? Tak ve hře sourozenská láska prostě se maže, to je jasná věc, že jo? Aj, no a teďka to podrž dlouze a trfíš mě krásně. Teď se netrfím. Musíš to dlouho držet. Ty mě kecáš. Ne. Dobře, dívej se. Do ten kanál dostanete... Jej, Davane. Ale to, bylo to těsně. Au. Děkuji moc krát za Bobanovo promo. Bobanova důvěra a Bobanovo promo je prostě zásadní a moc si ho vážím. Ale on... Přečte si to? Ano. Že až skončí velby, že si půjčíme Bobušové billboardy a začneme promo? Ano. Jsi normální hovado, víš to? Žádná láska mezi náma není. Ale je. Že není, žádná není. Ale jak říkám, není špatná reklama, neexistuje negativní reklama prostě. Počkej, tam byly takové ty smradské některé, jak je ta ovce byla svině, ne? A ta lítací ale, ta se, počká, tohle. Tam není ta lítací. To není ona? Ne, to je nějaký web, co to je. To je tohle? Nevím. Kurde, já neznám ty věci. Taky to neznám, tak toto, ale podle mě to nebude lítat jako. Tohle chodí jenom, jo, to jenom chodí a skáče. Skvěle, tak jsem moc ráda, že... Počkej, tak tohle, že? Jinže já tam budu umět ovládat. Jo, se... ti můžeš, a ty musíš držet space. Počkej, on mě zabije. Tam! Jo, tady se pozná, kdo trávil čas u Wormsíku a kdo ne. Já jsem tě přiletěla blíže, ale... abys mě mohl zabít pěkně. No však, hele, já teďka najdu něco, dívej. Něco speciálně. No třeba právě tu ovečku. A zachytila ses. 68 minut. Je to klasické. Klasická bazuka? Jo. F1. To? Mhm. Jo, to je klasické. Ten naváděný, ten modrý vedle toho. A ten tlustý, ten si pamatuju, jak by si naváděný. Herdek Belek. Jsem úplně teďka to... Harry? Špatně. Ale pozor, Harry, dochází čas. Střílej. Ne! Jo a vítr. Takže ještě silný faktor toho větru. Je potřeba si uvědomit. Víte, kdo zmáčkl mezerník? To by mě zajímalo. Víte, kdo zmáčkl? A teďka sleduj, jo? Vítr, jo? Tím větrem můžeš dělat toto, dívej. Hele, šup a vítr, víš? Watch this! Teďka mi tleskej, to znamená, že asi nejsi. Mám slogan na náš billboard. Velká válka je retro, navštívte raději. Ale... To je dobré. Náhodou to bych mohl být na tričku.
To je dobré náhodou, to je babané, jsem dobrý. Tady někdo vyhrál. Podle jsem vyhrála. Hele, máme druhý round a začínám já. A dívej, zase využiju sílu větru, jo? Zkusím to. Schválně. Oh, jaj! Viděla jsi to? Jo, počkej, to jsi začínala fakt ty? Tak teďka jsi žlutá, no, nevadí. A Bobane, jak se ti daří, prosím tě, s tvým Twitchem? Ještě pořád jezdíš Truck Simulator? Já jsem na základě tvého Twitchování si Truck Simulator koupil a nesmírně mi baví, nesmírně. Bychom mohli jezdit spolu a propojit se vysílačkou, tam nějaká takováhle vlastnost, nebo takováhle nějaká možnost je, myslím. Ano, drž, drž, ano, pust. To moc. Ale jsme tam, vidíš, dva jsi mi vzala. A teďka se nevím, teďka ti něco ukážu, jo. Teďka ti ukážu, čemu se říká smůla, jo. Dívej, ty si myslíš, že tady jsi v bezpečí, jo, tady třeba. A já udělám. Dívej. Šup. A voda. Mě nebaví, že tu hru umíš hrát a já ne. No tak můžeme si tam dát i třeba Lego hru. Special delivery. Enter. A když máš když dvakrát enter, tak skočí výš, ale dozadu. Aha, počkej. Dvakrát, musíš dát salto. Jsem moc blízko toho vrbolu. Dělá to, ne? Ne. Jo, a skáče výš. Tak zkus mi třeba trefit nějak, máš 9 sekund. To pokládáš. Jo, to lepší. Tak nic. Tak to nevyšlo a já teďka můžu udělat. Hele, to nevadí. Já zkusím tohle, taky by se naváděna, ne? Není. A proti vítr, ten je špatný. Tak teď nevím. Víš, co udělám? Hele, udělám to zábavnější. Jsme to zapili, aby se s námi lidi povídali, oni se s námi přestali povídat. Jo, lidi přestali. Hele, taky jezdím. Teď zrovna taky hraju Zaklinač 1. Ten má taky dubbing. No a ještě tam Team Fortress, já nevím, jestli to čte. To je onlineovka, na jejímž základě mám první sledující, hele. Mě odvádíš pozornost. Ale neboj, budu dělat promo nám oběma. No skvělý. Já budu dělat zase promo tobě. Protože mě baví, jak streamuješ. Já jsem, mám pocit, že byl na tom prvním streamu úplně historickém. Byl super. Koho budeš zabíjet, když tam žádný můj není? Jo, je tam, aha, jeden. Ne, dva? Ty jsi... Ne? Dobře, tak to mě nebaví. No, pojď, jedeš. Já jedu? Mhm. Ovečku. Dynamit bych tam položil. Bobane, ty jsi tady zůstal sám, s náma si nikdo nepovídá jiný. Hele, někdo si s náma nepovídá a to je jakoby fakt vážně, přátelé, smutek. Kam jedete, pane? Schoval jsem se. No však já si to pamatuju, měl jsem ale v létě pauzu, jsem zpět teprve chvilku, tak snad vydržím. No vydrž, hele, vydrž, má to smysl. Vojtěch Krakovka. Vojta Krakovka. No tak teda, to je neuvěřitelné. Čau Vojtíku. Ale máš odběr? Vojtíku, měl bys si dát odběr, protože kdyby si chtěl kontrolovat, když není Barča doma, tak
tak je velká pravděpodobnost, že bude tady, protože je tady velká žádost, aby byla tady se mnou. Au! Jsem musel někoho setřít na fóru, tak jsem tu nebyl. Máš odběr, jo? Samozřejmě, dobře, výborně. Ty se necháš inspirovat námi, když píšeš diplomovou práci? Pomáháme potřeba, ti v soustředění? Potřeba, to je potřeba. Dobře, dobře. Máš dobré palce, to je jasné. Já jsem ti to... Aha, jsem ti hodně málo sebral. A proč já jsem teď... Aha, jo, dobré, to mi nevadí. Já s tím neumím prostě. No, no tak potom můžeme zkusit zaplnit jinou hru, že jo, to není problém. Pic! Pic, hry nejdou. Pic, ajdou. Tane! Ty jsi hrála tak... Jak se to jmenovalo ta hra, jak se mohla rozhodovat ten... Jaká? Za nějakou holku jsi tam hrál, která byla nějaké schopnosti, jak mohla vracet čas. A to jsem nedohrála. Nedohrála? Life is strange. Life is strange, to je ono, co jsem myslel. Jsem já? To mě moc nebaví ten box, viď? Tak já pustím Lego hru, nebo něco, hele, tady těch her mám nepočítaně. Au, a když je to tak, když třeba jenom třeba 3, 4, 6, 10. Ptají se tě, jestli hraješ hry jako blázni, jako mu blázni staří. Nebo že jestli nehraješ hry. Já hraju hry, některé. No, Life is Strange je právě tak divčí, až ani já jsem to nedohrála. Aha, ale to je obecně. Nějaký. Ale jinak mám spoustu her, které mě moc baví a bavily. Můj favorit asi ze všech nejvíc zatím, co jsem kdy hrála, je teda Detroit. To já se nemůžu zbavit toho, co mi dal, Detroit jo? Je super. Nemůžu. Ale co, jako tak mám Red Deadko, mám tu Planet Zoo, o které jsem už mluvila, jako jsou takové nějaké... Minecraft mě asi baví, když jsem ve správné společnosti pořád dneška. Ale... já úplně nemůžu se zbavit pocitu viny, když trávím hraním her svůj volný čas, jo. Takže já tak bojuju na plus s tímhle a na plus s tím, že fakt si řeknu, teď relaxuju a zapnu si hru. Ale jinak hraní her mám ráda. Právě jako mám plno vzpomínek na... Pěkně, Míšo. na hraní her, takže nějakou součástí mě to je. Ale nejsem takový gamer prostě, jak třeba Míša, ne. To ne, ale hry jsou pořád jako nějaká součást asi mého života. Já jsem s tím taky jako hodně bojoval, s tím pocitem, že nějaký způsob neinvestuju ten čas úplně dobře, když můžeš muset to spustit. Má to spoušť. Mm-hmm. Ale ještě mě se možná zabiješ, ale dívej. Her je relax, ano. Akorát pak, když má člověk i jiné relaxy a třeba mu přijdou, jakoby, jak to říct, když si hlavu zhodnotíte, že je to třeba... Víte co, já to mám jako třeba tak, že jsem dlouhou dobu jako s tím skutečně bojoval, stejně jako Barča, ale vlastně pak mi došlo takové, nebo došla mi taková jedna docela zásadní věc, že vlastně ať pokud se člověk kouká na filmy, jo, nebo má rád filmy, tak je to vlastně úplně ta stejná činnost. V podstatě, jako člověk kouká na nějaký příběh, jo, nějakým způsobem jako, nemluvím o tom, že když se člověk kouká třeba na nějaký seriál, tak během toho seriálu strávíte u televize vlastně podstatně stejně dlouhý čas jako u nějaké hry, která má třeba 12, 13, 14 hodin čistého času. A možná i víc u toho seriálu, takže ta prokrastinace hrou mi vlastně připadá docela zajímavá už tím, že člověk vlastně jakoby může interaktovat s tou hrou. A Detroit Become Human je přesně totiž hra, která mi nastavila to, že jsem měla pocit, že to je film, jo? Já jsem prožívala příběh těch postav tak silně, že jsem ho dožívala hrozně dlouho potom, poslouchala jsem ten soundtrack té hry, abych prostě pořád mohla být v tom příběhu, jo? Byla jsem s tím hrozně to. Takže... Jedeš ty. Děkuji za upozornění. No tak fajné. Já jsem tě chtěl hodit do vody, tak teďka jsi mi to znemožnila aspoň. No, každopádně... Detroit je pro mě, právě tímhle pro mě byl tak výjimečný. Vojta ho hral se mnou, takže proto to potvrzuje.
Já jsem u Detroitu, to byla prostě první hra, u které jsem se možná asi jako poprvé rozbrečel. No já jsem taky měla, já jsem taky tak, možná mi i ukypla slza, teď nevím. Ukypla? Ukypla. Ukypla mi slza, ukypla mi. Jo, my jsme to dohráli jednou a pak jsme se s tím neuměli vyrovnat s tím koncem a museli jsme to hned okamžitě do noci hrát znova, aby to dopadlo jinak. Takhle ta hra na nás působila, takže... Já jsem tu hru zatím hrál jenom jednou, pak jsem vlastně Slinta. V tom stejném období viděl dohrát tuto hru asi tři rodinné příslušníky. Každému to dopadlo úplně jinak, ale mi ta hra dopadla přesně tak, jak jsem si nepřál, aby mi skončila. A přitom jsem se tak snažil, aby tak neskončila, ale dopadla tak a vlastně jsem měl tak špatné svědomí z toho. A nám dopadla hrozně, úplně strašně. Umřela nám většina postav, ale potom jsme si řekli, že ne. A díky covidu, ano, jsme mohli být doma a zapadit to do noci. A tu hru jsme dohrali tak, že všechno bylo úplně přesně podle našich představ a mě to dojalo. Mě to dojalo, když to tak skončilo. Ne, to bylo skvělé, to já jsem byla tak jako nadšená. Hodně, no. Úplně, jako jak to, jak vidíte každou tu postavu, to je fakt totiž film. Už je to stotožnění s tou postavou, s těma všema postavama. A kterou postavu jste viděli jinak? To je těžké. Jsi měla jako nejradši. Asi tu robotku. Tu holku? Jak se starala. Karu. Mně se líbil i ten, mně se víš co, mně se totiž hrozně líbil ten... Jsem tě porazil fackou. Bicáky? Ty jsou vidět moje bicáky. Jaké bicáky? Jsem tě usmrtil fackou. Jo no, to je pravda. Ten ideální konec je... To je dlouhý proces, než se tam člověk dostane. Kara je skvělá a mě hrozně bavilo, Connor, mě teda nebavil ten, takhle, jak se jmenoval, Connor, tak on sám o sobě byl takový blbeček hrozně dlouho, ale mě bavil moc ten vztah mezi ním a tím poručíkem, jo, mě strašně bavilo to, že měli úplně nejvíc vyostřený vztah proti sobě a když se dohráli do toho ideálního stavu, tak se tak prostě objali a já jsem byla z toho nejvíc dojata z tady toho konce, protože ten, který byl nejvíc proti ním a měl ten osobní příběh spjatý s tím, jak je nenáviděl a jak byl úplně proti němu, tak se mi líbilo to probourávání těch jeho úplně ledových zábran do toho vřelého vztahu, tak to pro mě asi nejsilnější z nich. I když samozřejmě ono každé jedno, i to jak... Ano. Vojtěch má nápad, jinak ano, ta pavučina toho, kudy člověk může jít a tak, tam je zajímavá úvaha, to bychom možná mohli říct. Říkal asi, je to Boban? Jo. Si přečti. Rozum ti obliňuji, když je na konci kola, když se nemohá jít, tak se jako jestli na konci života. Aha. Jo, a to by bylo zajímavé, protože člověk má strašně moc možností se rozhodnout jinak, že jo. A Vojtěch nám nabídl, co máme hrát? Plants vs. Zombie. To je Gamesa. Já nevím, jestli to mám, já to ani nemám. Asi ještě nějakou myšlenku. Ale se pojám, jestli to i na storu, ale to nevím, to je možná jako onlineovka, nebo kde to jako člověk najde. Jo, že jsi měla husinu, jak Markus. Šel těma ulicema a jenom dělal rukou pokyny a oni za ním šli všichni. Jak se probourávali těma výlohama a tak to mě taky bavilo. Můžete mě nějakou... Jinak víš, že během prosince vyšlo na Gogu Fura her zadarmo, že? Ano, ano. Viděl jsem, že během prosince toho vyskočilo mraky. Už se nepamatuju. To si pamatuje, nevíš, pamatuje. Pojďme tam dát třeba, hele, zase nějakou takovou hru, u které můžeme povídat. Torchlight je taková hra, protože tam furt je taková ta mlátička, něco jak Ala Diablo. Ale v začátku se tam vysvětluje, tak jako když přeskočíme to, i když jo, klidně můžeme. Můžeme jenom mlátit, jako že si nechám myšku. Anebo ti dám tu nějakou tu Lego hru, můžeš hrát Lego hru, u toho můžeme povídat. Co? Nebo v menu, když skončí. Yes. No to je geniální. A ty dáš svobodu té blondince a ona už tam nikdy není. Ani když začne novou hru na tom stejné platformě.
Ona je osvobozená prostě. A nebo můžeme hrát závody, Flatout. Ha, jo, Flatout si dáme. Dáme si jedničku, dvojku nebo trojku? Já znám nejlíp dvojku, že dvojka nejlepší. Dvojku znáš nejlíp? Jo, dáme si dvojku, pojď si dát dvojku. Tak to je velká nostalgie. Tak jo. Tak jdeme to tedy stáhnout. Ale vypadá to, že já to vlastně musím udělat na Steamu. Trojka je strašná blbost, ano, to je pravda, že to se vůbec nepodařilo. A Vojta je pro dvojku, takže to je správné. Takže dáme dvojku a bude to v klidu, takže jenom to mám na Steamu, takže já musím na Steam. A já nemám rád, když se mi lidi koukají na domovskou obrazovku na počítači, takže jsem to připojil na tom velkou kameru, no, ať víte, proč se tak stalo. Protože já té domovské obrazovce mám prostě názvy různých tracků do představení, které přijdou a tak. Flatout. No to je ono, co chceme, dvojka, hele. A je nainstalovaná, oh yes. Výborné. Takže jdeme na to. Hele, Ultimate, teďka je zrovna Ultimate na ve slevě. Na Steamu myslím, nebo někde. Asi bych do toho i šel, uvidíme. Hele, já bych chtěl úplně nejlepší, já chci úplně nejvíc ty, protože já mám novou grafickou kartu, abych chtěl úplně nejvíc vytažené všechny detaily. Když jako na Flatoutu dvojce je to úplně nesmysl vlastně, ale... Mě tak bavilo tam dělat kraviny. No právě, hlavně tam totiž jakoby máš ocenění, i když řídíš blbě, tak máš prostě docela vysokou naději, že nebudeš vůbec k smíchu. Hele, mám tady dokonce už svůj profil. Tak jo, hele, tohle to nám bokem. Baronko, začni první. Zkusíme projet, jo, ale počkej, pojď to rozdávám. Pojďme multiplayer, ne? Trošku nám to křičí, ale. Trošku nám to křičí dost, takže uděláme, hele, uděláme. Kde to máme? PC, zvuk, ale jo, ono to bude asi v pohodě. No, je to na hraně, trošku to stumíme. Malinko to stumíme, tak. Tak, multiplayer, jo, škoda. Multi, ne? No tak single? Multi. Single? No single, tak my nemáme dva ovladače nebo... Aha, jo. Počkej. Ne, to je ale akorát, že nemůžeme hrát, nebo split screen. A tak se můžeme podívat, jestli tam je split screen. Ale nevím, jak ovládání. Party mode, online, LAN, party mode. Party mode je u jednoho počítače, že jo? Já si taky myslím, že tam je split screen právě, okay. Ale... Zkusíme, player 1, tak zkusíme. Na střídačku, aha, na střídačku, tak, ale na střídačku taky může být. Ale... To je jedna mise a vezmu si takové nějaké už tohle. A teď já, ne? A player Babu. Babu. Jestli jsi hrál Detroit dříve než ty ostatní, tak je to škoda. My to známe, Heavy Rain ještě má super příběh. Beyond Two Souls je trošku složité na ovládání, což je škoda, protože ten nápad je moc dobrý. A Beyond Two Souls se dá hrát ve dvou, že jeden hraje ducha, no, druhý hraje. To je fajn, no, akorát je to prostě... A Heavy Rain je naprostá pecka. Heavy Rain, jo. U toho jsem byl taky v šoku teda. Jo, ale Detroit, když hraješ první Detroit, tak je to trošku těžké potom. Ale jinak jo. Jinak jo, všechno... No. Jo, hele, doporučuji moc. Korník musím teda se po skoro 5 měsících vrátit hraní her. A si ho mi to fest chybí. No to že jde, to se vrátí. Protože, hele, bavilo mě se na tebe koukat. Však víš, většinou bez prše. Když bez prše, to se máš tohle, že? Metárna. Já mám tohle, no, to druhé. Však si kdy nechy to stejné, co mám já? No, moc na výběr nemáš. Nemám, nejsem. To je sprše, no, přesně. Tak, a to máme a jdeme, go to race. Stunt challenge. Aha, to můžeme hrát tam ty stunt challenge. Jenom ty skoky do dálky, do výšky. Tak dáme to a pak se zahrajeme, nebo dobré. Co? Jo, dáme to, tak dáme bowling třeba. Aha, tak to jdeme, jak pojedu. A teď vůbec nevím, jak se to dělá. Či už se splace, že? Možná. Uvidíme.
Máš fanoušky. Tady těch 5 fanoušků slyší. Hele. Ty jo. Tak ty jsi trapák, ale. To se povedlo, ne? Docela. Teda pokud to nebyl tutoriál, jakože... To možná ukázal počítač, jak třeba hrát možná. A já jsem měl pocit, že jsem to udělal já. Wow, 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 wow. Tak čím to mám pustit? Pěkně, bys to nebylo. Marča. No, tak si to zjistí ty, samozřejmě. Počkej, ty jsi měl čím trailer a neřekneš mi to? No, tak by to tam psalo asi to nečet, že jo? Aby se nikdo nebyl? Ne, zkoušel jsem to. Petr? Taky mi to nešlo. A teďka to můžeš ještě zkusit. Počkej, tak co? Já to mám totiž... zkratky na spouštění těch... Tak vítejte tady u streamu. Vítejte zpátky u streamu. Máme po intru. Tam je split screen jen přes mod nebo přes programek, ale jinak ne, jasné. Nevím, jak se hraje, jak se to dělá na ten skok. Jsme se měli dívat na ten trailer, víš, proto tam byl. Aspoň jsme dopadli stejně. Aha, už vím, co to bylo. Aha. Tak co to bylo? Já jsem se obětoval pro tebe, samozřejmě pro tvoje dobro, takže teďka si to můžeš zkusit ty. Jsi tak hodný bratr. Já jsem vždycky byl hodný bratr. A to jsem si myslel, jsem skočil fakt dobře. Obětový bráška, on je miláček. To je blbý, to přeskočíš moc, tady. Aha. A tak jako by letím pěkně. Ty, já si pamatuju, jak jsme tady tohleto hráli na třídách, na konzervatoři, ty brďo. Mám jeden. To byl, jo. Mám být než dobré náhodou. No to máš víc, on jeden máš víc než já. To jeden normálně spolužák měl tak výkonný notebook, že tenkrát to dokázal rozjet na notebooku. To bylo něco jako. To bylo fakt něco. Oni hráli bulánky, my jsme taky hráli bulánky. Jasné. A ty nový... bulánky bych si taky zahrál někdy. A máte někdy ty nové někdo? Pojď. A už dobrý. Tak trošku to mě trošku naštvalo možná. Proč? Protože já to nemám šanci udělat. Já doporučuji Injustice. Jestli máte rádi Mortal Kombat, tak tohle vás bude bavit. Má to dobrý příběh. Ale Injustice jsem teďka nedávno mohl koupit a nekoupil. Tyjo. A je to dobrý tip, protože já kolem toho často lítám. No to myslím bylo na PlayStation 3, ne? Injustice. Ti noví ještě nevyšli, jen předběžný přístup bez ořezaný. Jo, a mi se zdá, že ty noví jsou prostě takový jako, tak stejně jako staří, no v hezkém vhávu, no. Že to jakoby za ty prachy zatím jako není úplně... Mám 10 pointů, jdeme na další. No, se lepší. Remake, co vypadá jak remaster, no právě no, že by to jako ti bulanci noví, jako že by mě nějak dvakrát oslovili noví, to říct nemůžu. Počkej, skyjump. A prostě do dálky, a prostě do dálky, dobré. Tady jdeme na to. Jdeme na to, šups, rána. A o co to bylo? Za příšernost. Tam nedoskočím ani. A jo. No tak aspoň 201, no. Nebo já tě neporazím. Není to nic velkého, dobře, jako uznávám, není to žádná jako hitparáda, ale... Ty jsi prošla mnohem lépe, tyjo. No tak to letíš mnohem dál. Co jsi mi udělal? Když jdeš ještě jednou, tak to trošičku ještě se vznese. 305? No, tak to nemám šanci, ale úplně asi. 305. No dobře, ale tak tohle to jako nevím.
to máš? Nemám 305 určitě. Máš? Ne, jsem předtím. Ty vole. 260. To snad není pravda. Já prohraju. No ne. No trošku se bojím, že jo? Jak to děláš, že to odrazíš prostě a v klidu jako? Máš jiné auto? Aha, 2.13 a 2.17. A ty jsi myslel, Bobane, tu jedničku nebo tu dvojku? To se nějak měl. Jo, teďka se strašně rozdrtil. Ten borec chudák. Aha, tak to je konec, tak ty jsi vyhrála. Kurník šopa. Ale pořád mám víc, 18-18 máme. Jednička byla zadarmo, a tak to jsem pro toto, to jsem promarnil. Jo, to je normálně prostě jasně, to je klasika, to je bowling. Tak teďka, hele, teďka sledujte. Teďka dám strike. To je čurně taky strike. Tak tohle to je hodně dobrý. To se mi asi nikdy nepovedlo. 8. Spadni ta. 1. A teď to. No, dobře. 7. Nebo já tě neporazím, bohu. Kurý šopa antilopa, přesně. To mi nejde ani když hrajeme naživo. Ale to se mi nepovedlo. Mně se to nepovedlo celá této hře nikdy, hodit 7. Takže já jsem spokojený. Já to hrál během Vánoc. Přehrál jsem oba díly za týden. Příběhy musíš vidět oba. Ve druhém díle tuším na konci té hřinky. Jak to skončí, tyjo, fakt? Hele, to mi docela láká, to jsem já, druhé kolo, ale jo, hod mi to. Děkuju. No jako bowling prostě, no, vždycky dvě. Já ale ty jsi nehlásil k tomu. Ne, já jsem si to neuvědomil, já jsem to nevěděl. Takže jdeš ty teďka. A ty mi zahraješ to druhé, no. Zhodil jsem, ne, ty jsi zhodil. Ne, ty mi zahraješ to druhé. A to zahraju dobře. Zahraješ mi to druhé, aby to bylo fér. Udej, Dobré, ale jedna dobrá. Jak se hraje ta blbost? No tak. Continue, pojď, papr. Ty hraješ. Hraješ ty. Já bych si to udělal dobře. Já jsem soutěživé. Du. A kde? Ty jo. O, to jsi přeletila. Ale dobrý. Počkej, hele, čtyři. Jak moc teda ovládat? Čtyři, cože? Jak moc teda ovládat? Normálně šipka podleva doprava, jako trošičku jenom. Musíš ty. Co chci? Čurkat? Tancuju, ne? Jo. Mhm. Tak není na to si zhodit jednu, že? Bychom mohli mít ASMR kanál. To bychom mohli mít, ano. A to bychom měli teď ty strašné zvuky. Boom, boom. Boban se s náma loučí. Bobane, měj se krásně, děkujeme za krásný stream. Teďka jsem to potvrdil krásným osmi schozením. Hele, měj se krásně a budu se těšit, až budeš streamovat ty nebo já, každopádně u streamu. Čus, ať tě baví hraní, jak je pak s tím? Sraní! Čau. Čau. Tak, Barunko, on to i nabízí, continue. Jdeš. To už je konec. Ne, jenom se loučíme s Bobanem. Ale konec jako taky na sebe nedá dlouho čekat, že jo. Už je docela, to už je 11. Já jsem ráno pan učitel, Marunka ráno, co ty máš ráno?
Jsem ráno úžasná. Ty jsi ráno úžasná? Ty máš ráno pohodičku? Ty máš ráno pohodičku nebo ne? Jo, budu mít jenom své lidské povinnosti. Lidské, tak to je hezké. Máš ještě druhý pokus? Je mi úplně k ničemu, protože mi to nejde. A jde. Nestrašíme. Bum, bum, bum. A dolů, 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 dolů. Snažím se. Dobré, dobré, dobré. A Jsem v té obě se zhodil, že třeba tím Chápeš? Co se ti snažil pomoct? Hraní streamet s Barou, no to ne. To bychom toho pili kávu a... Dáme si normální závod, ne? To někdy můžem, jo. Dáme si závod, ale to mi taky nepůjde. Ale půjde. Dáme kariéru. Do jakého auta půjdeme? Máme 5000, můžeme si koupit tohle. A vyšel z toho. Tak Barunko, dáš si první jízdu, jo? No. Ukáž, jak to dělá. Přesně, máš lesní, jo? Zkus být mezi prvníma třema, abych mohl potom tou druhou jízdou potvrdit naši výhru. Ty vole, Nickelback, jo. Přesně. Počkej, a já jenom jedu, že jo? A máš potom to nitro, tím cyklem, když nabereš. Je to do sítí. Ale start se potom učím dělat. No, přepo se to, no, ale toto je taky pecka, je to pecka. Já jsem úplně zapomněla, jak se to ovládá. Trošku jiné, než když člověk řídí auto. No, je to trošku jiné. Vypadal dvě a v Ultimate Carnage jsou takové, no jsou. Je to pravda, jsou to dobré písničky. Já mám v autě, jestli tě posilováš, tak tohle se tak je to citlivé, jo, tak to já neznám. To neznáš, to by si byla už úplně spocená, mokrá. Máš nahrané určitě všechno, dívej se, co děje. Erkem jsi to dělala? A dobře jdeš, hele, na holku. Právě, že my jsme hrozně kikle, ale to je tím, že... Ale pokud použít to nitro, nebo nitro, nevím, jak se to říká. Ne, protože i když jdu takhle pomalu, tak to nejde. A to má docela pěknou grafiku, že si tak nepamatuju. To je možná tím, že mám tak dobrou grafickou kartu, že tenkrát jsme... Ne, já už vím, proč to tak je. Protože já jsem naposledy hrál Fedal 2 na PlayStation 2. Takže si pamatuju samozřejmě úplně zhoršenou grafiku této hry. Ale takhle na počítači to samozřejmě má úplně jináčí grády. Moje GeForce 380, tak topí úplně na 100%. Tady mám místnost, ve které nemám topení a je to poměrně jako kosa, ale ten počítač dokáže tu místnost nádherně vytopit. Nebo víš, tady zima, babčo? Ne. No tak vidíš, to topí ten počítač. Chudák, se do něk si myslel, že hraje remaster. Jo, to jsem si myslel na chvilku. A to by nebylo špatné mít remaster toho Fedoutu, kdyby jako existoval. To by vůbec nebylo špatné. To by vůbec nebylo marné vlastně. Už se dostanou do toho trošku aspoň. Dobré, dobré, dobré. A asi druhá, to je husté. Dobře, jsi hrdý. Nebudu ty znervozovat. Cestka je rovná. A pozor, velká pravo točivá. A hodně, hodně. Dobré. A ještě jedno kolo beží. Ještě jedno kolo. Budeš lepší, jasně, tak já to chytám s tím, jak to hraju. A ty jsi první, jak může být lepší?
budeš lepší, protože budeš mít lepší čas, víš? Ale čas. Čas je to hlavní tady té hry. Já budu hrát a budu hrát jiný level, víš? Level? No, my hrajeme teďka ze sebe, jakoby, hrajeme kariéru. Aha. Myslel, že hrajeme závod ze sebe, víš? Ne. Spolu. Ale sel doněk taky není špatný, sel doněk. Jakože prodávám doněky. Mě zde baví, ne? O tom já jsem tam Britárnek a my jsme všichni bedlivě sledují, jak řídíš. A poslouchej, to už jasno. Takže řídím i ve městě. To spíš jednu jako podcast. Jo, však správně. Já to bývám hodně podobně, že se koukám na Twitch, jako kdybych se koukal na podcast. Jsi byla první! Ty opry, že to neumíš. A teď já to potvrdím a budeme mít první pohár. Vyhrajeme pohár, hele. Ale toto zrovna nemám moc rád, teď toho to jsou. Jak ses opřela, těší se, jim to nepůjde. Tři kola, takže to není možná, aby úplně selhal na plné čáře. Ale šest ze smy, už to lepší. Se opravdu jako špatně přemýšlím, jako nad mluvením, to je jako, jak se říká, nemluvte za jízdy s řidičem. Tak to mě úplně vytlačil v té cestě. Sedmý z osmi. Já si myslím, že ti to úplně pokazím, Marunko. Ne. Ty tvůj výsledek úplně pokazím. Druhý. Dobrý. Ale z posledního místa jsem se vyšlo na druhé, takže možná budeme první, možná. Jsme první! Máme zlato. Dobré.
Takže přátelé, v přímém přenosu jsme dostali zlatou medaili ve flat outu dvojce. Já nevím jak ty, Barunko, já si myslím, že odbývá za chvilinku 11. hodina. To, co mělo být řečeno, jsme řekli, to, co vás zajímalo, to jsme vám zodpověděli. Takže samozřejmě další otázky, pokud vás něco trápí, zajímá nebo urguje, tak to si připravte na příští náš stream. Ať už tedy budu streamovat sám, anebo tady s mojí drahou sestřičkou Barčou. Jsme moc rádi, že tady jste s námi strávili tento čas, my si toho moc vážíme, bylo to s váma velmi prima. A na příště možná se vykašleme na hry, které jsou 7+, a možná začneme už rovnou nějakou to vypalovačkou. Tak jo, chceš něco říct, Barunko, ještě? Bylo to pěkné. Bylo to pěkné. Děkujeme za účast. A snad někdy se potkáme zase. Já bych to neřekl lépe. Takže nezbývá nám, než se rozloučit slávným to slogánem. Ať vás baví hraní, jaké pak s tím? Sraní. Mějte se krásně, dobrou noc a děkujeme. Ahoj. Ahoj.